Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je Tomio Okamura a jak už je jeho zvykem, tak přijede asi o 5 minut, o 6 minut později, protože měli jednání ve sněmovně, tak dneska tak se asi někde zdržel. Já bych chtěl jenom, než přijede, tak bych chtěl říct, že v příštím týdnu k jedné změně v programovém schématu, a to právě z důvodu pracovní zaneprázněnosti, nemohl předseda bezpečnostního výboru sněmovny Radek Koten 11. ve středu, ale může 9. v pondělí. Takže došlo ke změnám. Pravidelný pořad nad dopisy posluchačů s interakcí tím pádem jsme přesunuli od 17. do 19. hodiny, přesněji řečeno do 18.45, protože potom se s ním musím spojit po Skypeu. A od 19. hodin tady bude pan Radek Koten po Skypeu a budeme se bavit o těch věcech, které jsem vám slíbil, a o dalších. Takže například o tom, jak pustil VK z Aeronetu do světa zprávu, že se probíral v bezpečnostním výboru sněmovny ta zpráva nebo informace o tom, že neziskovka školí naše policisty, který se zabývají dezinformacemi a tím kybernetickým zločinem, abych tak řekl, takže je budou školit cizí neziskovky za naše peníze samozřejmě a že to prošlo výborem. No o tom budeme hulit právě s panem Kotenem. Už jsem o tom domluvený, takže se na to připraví a řekne ty fakta. Dále bych chtěl jenom upozornit na jednu věc, že tady se znova vyskytl takový hoax, dokonce se do mě opírali, že se mýlím, že nebude projednávat sněmovna ten eventuální zrušení Benešových dekretů, že nám to nařídí Evropská komise. Prosím vás, v Lisabonské smlouvě to je zakotvené a já se o tom budu bavit s Tomiem, protože už slyším, že přichází. Tak já tě vítám, ahoj. Ahoj. Tak už jsme ve vysílání, já už jsem jel, takže tady jsme v první řadě, Tomio, než se tady, nech si to sako radši. Aha, v první řadě tě tady vítám opět po měsíci. Přeji hezký večer tobě i posluchačům Svobodného rádia. Tomio, teďka tady pustili takzvaní Michal a Petr do éteru hoax nebo informaci, že se na té berlínské schůzce, to byly ty neziskovky, dohodlo a psali to Evropské komisi a oni tvrdí, že v roce 2020 bude zrušený Benešovy dekrety nařízením Evropské komise. Já jsem tady v rádiu už říkal, že Benešovy dekrety jsou součástí právního řádu, je to zákon. A zákon může zase jenom sněmovna zrušit. Takže jsem byl nazvaný, že jsem lhář, nebo že to může nařídit Evropská komise podobně, jako nařídila zbraňovou novelu. Ale to je, jak to vidíš, ty seš profík v tom, může náš zákon nařízením změnit sněmovna, teda vláda bez sněmovny, já si myslím, že to není možné. No, já teda zase, abych byl upřímný, já o tom, já jsem jenom od nějaké té schůzce slyšel, ale přiznám se, že jsem absolutně neměl čas zjišťovat podrobnosti, protože kdo sleduje dění v Poslanecké sněmovně, tomu se vrátím, tak nám prošlo spoustu zajímavých zákonů, prošlo jak první čtení, tak definitivně. Opravdu bojujeme úplně naplno a doufám, že k tomu dostaneme, že i velice dobrý zákony, který usnadní životy i vám, občanům České republiky, se nám podařilo protlačit. Takže já upřímně říkám... Tak já ti přeruším, dovol. Já se o tom budu bavit konkrétně s Radkem Kotenem v pondělí, protože ten to tam projednával, jo. Takže tam všechny... Jo, takže za sebe jenom říkám, že je tedy pravda to, že ta Evropská komise nám skutečně direktivně může nařídit legislativu. Jo? A taky to dělá, protože v současné době
přibližně 85% legislativy, která se přijímá v České republice, tak jsou v podstatě už jde z Bruselu. Jo, to za, jenže já teďka, to, proč takhle odpovídám, je, že já teďka nevím, v jaký, jakoby, jak je to s těma Benešovými dekretama z hlediska práva, protože to teď, kdybych to věděl předem tu otázku, tak bych se samozřejmě na to připravil, ale teď nejsem schopný odpovědět, jak je to zakotvený v tom českém právním řádu, ale je pravdou, a to je známý číslo, a už jsme ho mnohokrát prezentovali, nejenom my, že přes 80% legislativy, která je přijímaná v České republice, je legislativa Evropská unie, kterou my musíme přijmout. Jo? Ale musí to projednat parlament. Ano, ale my to musíme přijmout, protože to je v podstatě jenom formalita už, protože ta legislativa Evropské unie má dvě polohy, buď jsou to směrnice nebo nařízení. O nařízeních se ani nehlasuje, to je prostě direktiva Evropské unie a tu my musíme přijmout a nemáme vůbec šanci o ní hlasovat ani. A pak jsou to takzvané směrnice Evropské unie a ty musí přijmout jednotlivé parlamenty. A v okamžiku, že nepřijmete, tak jsou za to sankce. Proto v některých parlamentech se to nestíhá, proto jsou v určitých prostě okamžicích různý prodlevy. Dám takový příklad, třeba z minulého volebního období byl to takzvaný služební zákon třeba, který vyžadovala, aby bylo v jednotlivých zemích přijala Evropská komise. My jsme byli opožděni, takže se přijal takový prostě trošku právní paskvil, který teďka stejně chtějí ty vlády novelizovat, nebo chtějí ho různě měnit. Ale takže těch příkladů je ale mnoho. Jo, je to i třeba ta zbraňová směrnice to samý, když se ohradíte, tak Evropský soud stejně rozhodne, že vy to musíte přijmout, tady takže jsme prostě totálně pod diktátem Bruselu. Tady řekl. Ale se jedná o jinou věc, tady se jedná o to, že... A my s tím nesouhlasíme samozřejmě, SPD, my děláme všechno pro to, aby to tak nebylo, to bych rád zdůraznil. Já jsem to hovořil proto, že když byly přístupové dohody do Evropské unie, tak tam byla jedna z podmínek Evropské unie zrušení Benešových dekretů a naši vyjednavači, jak stáli za starou Belu, tak věděli, že by to byla tady revoluce, že by jsme tam nešli jako Češi. Takže tam se udělala taková podmínka, že co se týče Benešových dekretů, že to bude podecháno na české legislativě, na českých úřadech tedy. A je to i součástí části Lisabonské smlouvy, kde se vnitřní bezpečnostní, a to je naše vnitřní bezpečnostní směrnice nebo zákon, řeší taky v jednotlivých parlamentech. Ale to nechám na to, já jsem se bavil dneska s Radkem Kotenem, aby si to připravil, takže se o tom budeme bavit podrobně v pondělí. Bohužel, ta Evropská komise je tak zrádná, že jak víte, tak některé věci, u kterých je potřeba jednomyslné hlasování, tak oni schválně přesouvají do položek, většinové. Kde stačí většinové hlasování. Takže budu třeba konkrétní, týká se to různých sociálních záležitostí, které mají být správně v gesci jednotlivých zemí a oni, když chtějí protlačovat různý ty své neomarxistické nápady, tak schválně to zakamuflují do něčeho, že to není sociální věc, ale je to třeba otázka nějaké vnitřní bezpečnosti a najednou je prostě potřeba třeba většinový hlasování a nikoliv jednomyslný. Mm-hmm. Takže oni opravdu, je to velký problém, musím říct, ta Evropská unie, je to opravdu diktát úplně nevídaný. A já, když jsem slyšel tu informaci ohledně těch Benešových dekretů, mně to přišlo někde po internetu, jo? Takže já se přiznám, že jsem to zarejstřoval asi před dvěma dnama. Takhle ono, aby si viděl, to se jednalo o setkání 27 neziskovek, které z toho psali Evropské komisi. Tam vůbec se nejedná o to, že to je nařízení Evropské komise, jasně. Zatím jsou to nějaké neziskovky, které se setkaly v Berlíně. No pozor, ale já vám můžu samozřejmě slíbit, že my to v žádném případě nepodceňujeme, to bych chtěl tady posluchačům zdůraznit, takže náš předseda bezpečnostního výboru Radek Koten, ten to má za úkol, aby se tomu věnoval a jsem rád, že tu bude v pondělí pozván. A i tyhle ty pokusy, máme zkušenosti, že je potřeba to zarazit hnedka z kraje. Kraje, ano. Jo, to znamená, my to z kraje, my to zjistíme, Radek Koten to má na starosti, pojmenujeme to, ohradíme se, napíšeme, budeme samozřejmě včas na to budeme upozorňovat. Jo, takže takovýmhle způsobem budeme postupovat. Tak, samozřejmě, že je to úplně nepřijatelná záležitost. Je to nepřijatelná záležitost, protože která strana by s tím přišla do parlamentu, tak ta by se odepsala ve volbách. No a víte, že ne? Jako vždyť si vemte, podívejte se na KDU ČSL,
Jako KDU, ČSL, sudeto německý Landsmannschaft, spochybňuje Benešovy dekrety. Ano. A kdo jezdí na sjezdy sudeto Landsmannschaftu? Nejenom politici KDU, ČSL, byl tam pan Herman, pan Bilobrádek, ale jezdí tam i politici ČSSD. Marksová. Byla tam například ministryně práce sociální věcí Marksová Tominová. A také na ty sjezdy jezdí politici TOP 09. Byl tam například poslanec Korte. To znamená, vidíte, že jak KDU, ČSL, tak ČSSD ve volbách uspěli. A TOP, zatím. A TOP 09 také. Sice ten výsledek nebyl nějaký závratný, ale uspěli. Takže jenom reaguju na to, Vladimíre, že jsi říkal, že ty strany budou odepsány. No, oni, já si myslím, že se tam dostali už teďka jenom cinknutýma volbama. A taky to je jedna z otázek. No, takže jsem chtěl jenom zdůraznit, že potřeba na příkladech těchto tří stran vidíme ČSSD, TOP 09 a KDU ČSL a předseda ODS Petr Fiala dokonce spolupracoval s Berndem Posseltem. Kamarádili se. S předsedou kamarádil se, nebo možná ještě kamarádí. Je tady x společných fotek, že jo, z jejich přátelských jednání. Po Praze. Ano, ano, po Praze s předsedou sudetoněmeckolandsmannschaftu. Takže přesně vidíme, že tyhle ty strany takzvaného demokratického bloku, já jim říkám demagogický blok, ano. Tak vidíme, s kým kooperují a jakým způsobem oni přistupují v podstatě k těm českým zájmům. Já bych na sudetoněmeckolandsmannschaftu nikdy nejel. Nezlobte se na mě, kdybych dostal pozvánku. Já dostávám spoustu pozvánek, já dostávám pozvánky i na setkání na velvyslanectví Saudské Arábie a Spojených arabských emirátů a já prostě nevím, co bych měl pohledávat na jejich půdě, na půdě jejich ambasády. Jo, poslanci jiných stran tam servilně chodí, ale já s nima rád se setkám a projednám záležitosti. A teď mě požádal o schůzku velvyslankyně Iráku. Tak já samozřejmě, protože jsem místo předseda poslanecké sněmovny, samozřejmě vyhovím, ale zároveň sdělím také své stanovisko. Ona naše stanoviska zná, jak se týče islámu. Na druhou stranu žije tam i významná kurdská menšina, takže to není, to bych rád projednal na tom setkání, protože zase Kurdy my podporujeme, protože Kurdové zdaleka nejsou všichni za muslimové a za druhé v tom Kurdistánu je sekulární režim a naopak nám, kteří chceme zabránit expanzi radikálního islámu do Evropy, tak je potřeba podporovat ty sekulární režimy, které jsou naopak tím nárazníkem při pronikání toho radikálního islámu do Evropy. Takže je to přesně naopak, než si někdo myslí. Takže odmítat setkání s těmi zástupci těch arabských zemí, nebo těch převážně arabských zemí, o to samozřejmě bylo špatně, protože je potřeba mít informace, je potřeba vidět, jak to tam funguje, je potřeba sdělovat své názory. Ale servilně navštěvovat jejich ambasády, no tak to já bych nikdy nedělal, takže jenom říkám k tomu sjezdu sudetoněmeckého Landsmannschaftu, tady jsou čtyři strany, které tam prostě normálně kooperujou, ale prostě se sdružením, který spochybňuje Benešovy dekrety, je to prostě vůbec pro SPD nepřipadá v úvahu, se na jejich půdě se setkává a jezdí se, za nima do Německa, kde ono to se jsme. Nejedná jenom o Benešovy dekrety, ono se jedná, že to bylo na základě postupimských dohod, která tam se jednala na vítěznými mocnosti druhé světové války. No, válce, to znamená, že to je přepisování dějin. Ale další otázka z jiného ranku. Tady se pan Hamáček, a ty to určitě budeš vědět, snaží o to prosadit změnu volebního zákona, aby se dalo hlasovat elektronicky. Tak, on se snaží, těch změn, co se snaží prosadit, je 5. Já jsem právě zrovna včera o tom jsme měli jednání v rámci SPD, protože za nás na to jednání půjde náš poslanec Pavel Jelínek, takže, který to má u nás v gesci společně s poslancem Jiřím Kohoutkem. A těch navrhovaných změn je 5. Za prvé, elektronizace voleb. Za druhé, korespondenční hlasování. Za třetí, možnost hlasování v předstihu. Za čtvrté, možnost hlasování v jeden den. A za páté, je tam možnost sčítání hlasů elektronicky. Takže jsem rád, že tady můžu říct novou informaci. Vidíte, že mám přehled úplně komplexní. A teď mi dovolte tedy krátce okomentovat jednotlivých 5 návrhů. Tak, ano, za prvý, to taky zajímá naše posluchače. Za prvý, volby v jeden den, ano. Ostatně to je náš návrh. V minulém volebním období, jestli vzpomínám dobře, tak jediný Úsvit, kde už jsem byl předsedou a zakladatelem, tak prosazoval jednodenní volby. Takže jsem rád, že už ten náš nápad převzali i ostatní. Všichni to odmítali, včetně ČSSD,
a pana Hamáčka. Tak ona v Evropě snad Itálie a my jsme měli dvoudenní volby. Ano, ano, poslední dvě země. Takže my chceme, aby byly volby jednodenní, protože to, jak se volební lístek nechávají přes noc bez dozoru, správně si řekl, že to je absolutní rarita v Evropě. No. To prostě je úplně nevídaná záležitost, co se tady děje v České republice. Takže a teďka je jenom spor o to, že my jsme navrhovali, aby to bylo pokud možno čtvrtek například. A aby to bylo, aby ty volební místnosti byly otevřeny 6 až 23. Protože aby opravdu to bylo co nejvíc demokratický, aby i ty, co chodí brzo do práce, pozdě chodí z práce nebo naopak, aby se mohli zúčastnit. Pan Hamáček se tady domluvil s ostatními stranami, že by chtěli pátek. No jenže pátek to právě nahrává těm sluníčkářským stranám, protože když se udělá hezký počasí, tak jsou lidi tak, na víkend, ano? Tak odjíždí na víkend občané, sníží se volební účast a naopak často právě ti, řekl bych, více politicky angažovaní různí, řekl bych, sluníčkáři, co tady schválně ještě zůstávají a tak dále, jo. To znamená, já nechci spekulovat, do těch zůstává, kdo ne, v každém případě lidé odjíždí na chaty a snižuje se volební účast. To znamená, my bychom rádi čtvrtek, zase lidovci tam navrhovali neděli, aby lidi, když půjdou z kostela, tak aby se hnedka zastavili ve volební místnosti. Ale jako neděle je zcela nepřijatelná, protože lidi většinou třeba se často nezdržují v místě trvalého bydliště, takže tyhle ty lidovecký hrátky, aby byla nízká volební účast a aby lidi jenom, kteří chodí do kostela, což i řada voličů SPD chodí do kostela, i naši členové, máme řadu věřících členů, ne že ne, protože věřící křesťané oceňují na nás, že jsme jedinou stranou, který skutečně drží konzervativní hodnoty. Takže si v tom našem programu našli vlastně ty pro ně důležité body. Taky jsem čet dneska a je to velice o rodině tam. Jasně, a my si velice vážíme našich křesťanských voličů a našich věřících voličů, kteří ví, že my jsme jedinou stranou, která opravdu drží prostě tu tradiční rodinu a konzervativní hodnoty a zachování tradic a že lidovci vlastně zradili ty hodnoty. To znamená, chtěl jsem jenom říct si zpátky ale k té otázce. To za jednodenní volby ano. Elektronické hlasování, já nevím, jak jste to tady probírali, ale já třeba tak úplně proti nejsem, protože podívejme se, jak to funguje třeba v pobaltských zemích, jak to funguje v mnoha dalších zemích. A naopak, ono je totiž, to totiž není si elektronické hlasování, ano, ne. Je to otázka, jestli bude zabezpečeno proti podvodům nebo ne. Tak, jo, tady takže, nevěříme tomu. Tak, tak. A to jsem přesně říkal včera na poradě panu poslanci našemu Pavlovi Jelínkovi, že principiálně elektronické hlasování, to znamená zpřístupníme volby co nejvíce voličům, jo, protože těm tradičním stranám vyhovuje totiž co nejnižší volební účast. Ano. Jo? Ale jistý. Naopak nám jako novému hnutí, novým hnutím, by vyhovovala co nejvyšší volební účast. To si jako uvědomme zase, jo? Takže zase nebuďme a priori jakoby zaseklí. Ale takže tam je taková ohromná možnost těm útoky. Podívej se na minulý volby parlamentní. Ale já to jako říkám, když jsme na tom ve shodě. To znamená, elektronické volby třeba v Pobaltí fungují, aby lidi mohli hlasovat třeba i z domova a podobně, aby třeba i lidi, kterým se nechce k volbám nebo mají jiné věci, aby si opravdu hlasovali z počítače nebo prostě z bankovního terminálu, prostě na PIN a podobně. Všechno nebo nějakou identifikaci, ale prostě znova říkám, nás zajímá ten způsob. A proto to má na starosti pan doktor inženýr Pavel Jelínek, náš poslanec, který je IT specialista celý život. Jo, a je to profesionálně IT specialista, proto právě měl na starosti i ty zákony na digitalizaci státu, který nám tady jsme byli spolupředkladatelé, teďka 14 dní prošli krásně, možná se k tomu ještě dostaneme. A právě proto tam jde na to jednání on, protože my a priori nejsme proti moderním technologiím, ale chceme vidět, jak to bude zabezpečení proti podvodům. Až na základě toho se rozhodneme. Třetí věc je korespondenční hlasování. My říkáme jasně ne. Jo, protože korespondenční hlasování tlačí přesně TOP 09 a tyhle ty strany, protože je podporují lidé s českým občanstvím, často s dvojím občanstvím, kteří žijou v zahraničí, v západním světě. A oni, protože mají málo voličů a ty lidi přitom vůbec nežijou v České republice, třeba tady nežijou 30 let, tak oni honí každý hlas. Takže rádi by korespondenční hlasování. Přitom je možnost hlasovat v zahraničí, na ambasádách, na konzulátech. Vím, že nejsou všude. Ale na jednu stranu, to korespondenční hlasování, bohužel, tady už je prokázaný, že nejde zabezpečit. Protože vzpomeňte na Rakousko. Rakouský model, ano. Jedna z nejvyspělejších zemí světa. Jo. A nepodařilo se jim zabezpečit korespondenční hlasování. Dokonce se kvůli tomu opakovali druhý kolo prezidentské volby. V loni. To znamená,
Bohužel na tuto variantu nemůžeme přistoupit, protože jestli někde už je prokázáno, že to není zvládnuto technicky, dokonce v nejvyspělejší zemí světa, ještě v sousední zemi, tak víme, že to prostě nefunguje. Takže korespondenční hlasování říkáme ne, z jasného důvodu, protože my nebudeme podporovat takové způsoby. Potom hlasování přestihu navrhuje Hamáček. Tak ono ČSSD opravdu honí už každý hlas. A oni navrhují, aby když třeba ten volební den bude v pátek, tak aby už od pondělka ti, kteří nebudou už ví, že nebudou moci v pátek, aby mohli v obálkách přinést své hlasovací lístky a odevzdají je na obecním úřadu. Znamená, a tam ty hlasovací lístky budou 5 dní třeba. Takže volby by se neprotáhly na ne jeden den nebo 2 dny, ale byly týdenní. Dokonce 5 dní, ano, ty to říkáš principiálně vlastně, ty to říkáš přesně tak, jak to je. Takže to je pro nás absolutně nepřijatelná varianta, tak proč potom navrhuje jeden den, když to potom protahuje na 5 dní a ještě budou ty obálky, Bůh ví, u koho, Bůh ví kde. No tak já nevím, jaký je to tam posunout proti tomu, že teď přes noc zůstávají nezabezpečený. Takže to opravdu tyhle ty nápady, kde ČSSD opravdu se snaží honit už úplně všechny hlasy, tak to opravdu my přijmout nemůžeme, protože my naopak chceme transparentnost a chceme, my naopak vidíme to zvýšení volební účasti v tom, aby třeba byla ta volební místnost otevřená 6 až 23 třeba v ten den. Aby mohli před práci, po práci. No jasně, ale to zase oni chtějí kratší. Jo, jestli si vzpomínám dobře, oni chtějí 7 až 22. Jako jo. A to prostě, jako jsou takové niance, ale víte, ono je to důležitá niance. Když jsou jednou za 4 roky jednodenní volby, tak já bych to klidně dal i klidně 6 až půlnoc. Jo, klidně připlaťme těm lidem, protože stejně teďka dostávají peníze za 2 dny, tak to sečtěme a dejme jim jednu odměnu za 1 den. Ono to ještě bude zajímavější finančně finálně, že jo, přepočtu na ty hodiny i pro ty členy volební komise. No, o těch mluvím teďka. A takže to je to. A potom ještě elektronický způsob sčítání volebních lístků. Tak to je teda úplná novinka, protože já jsem na některých těch předešlých jednání byl, to jsem ještě neslyšel, takže to s tím přišel teďka pan Hamáček úplně nově. A já jsem se o tom bavil právě s Pavlem Jelínkem a tady opravdu na to stanovisko nemáme, protože je to novinka, takže na té schůzce, která je příští týden, vy je ve sněmovně, ale organizují ministr vnitra Hamáček ve spolupráci s ministrem vnitra, které ale podléhá jemu, tak to tam musí představit. A pan doktor inženýr Pavel Jelínek mi řekl, právě jsem na něj zaapeloval, aby si to dobře poslechl a potom se poradíme. Protože naší podmínkou je, jak to bude zabezpečený. Protože stejně se asi někde bude muset, že prej někde v Americe se něco skenuje někam, jsem slyšel, ale to všechno my teďka jako zjišťujeme si ty informace a nějaký prvotní údaj se někam zadává a pak se to jako naskenuje ten zbytek, jo. Prostě to si musíme poslechnout. Ale znova to, co nás zajímá, že my nebudeme nikdy podporovat něco, kde není jasná transparentní kontrola, jakým způsobem se to sčítá nebo jakým způsobem se hlasuje. To vás můžu ubezpečit. To vás můžu ubezpečit. Jo, takže nedělejme závěry teďka. Jo, já to bych toho navrhl, zeptám se ještě na další takovou poslednou věc. Já si nemyslím, takhle, já jsem přesvědčen o tom, že ty poslední parlamentní volby byly cinknuty. Dokonce jsem slyšel nějaký lidi od ajťáků, že SPD mělo původně o 3% víc hlasů, že vám to sebrali, tak jsi to slyšel určitě. Ale no, jenom slyšel. No, důkaz pro to nemám, ale když jsme to viděli, i když to naskakovalo přeci ty preference na tom českém statistickém úřadu. Ano, ano. A o tom že najednou byl propad SPD? Ano. No. A vyskočilo tam, pak se díky prej hackerům to na hodinu spadlo, že ano. To tam nebylo vidět. A než to spadlo, že se to pešivě sledovali, tak tam třeba TOP 09 měla asi 3,2 nebo tak nějak. Ano, ona měla málo, najednou to naskočilo. A najednou to naskočilo. Takže se ptám. Ale prostě nemáme se kam odvolat, to je tak, problém, protože nemáme ministerstvo vnitra spadá dlouhodobě pod ČSSD. Nebyl by v rámci změny toho volebního zákona, nebylo by na místě navrhnout, aby byli zástupci politických stran i ve všech těch sčítacích, to je okresní krajská volební komise, tam, kde se to vkládá do těch počítačů, protože tam se to může falšovat a tam by měly být kontrola ty veřejnosti, tedy politických stran. My říkáme našim voličům, respektive našim členům volební komisí jednu věc, ale bohužel nejsme schopni obsadit všechny volební komise, což ale není schopný teda obsadit žádná parlamentní strana, při těch volební komisí je tuším asi 13 tisíc, nebo 12 nebo 13 tisíc, tuším, že jich je.
Takže i tímto bych vás chtěl požádat, kdo nám fandí, kdo je náš, až budeme dávat výzvu, což před volbami vždycky dáváme několik měsíců v tom daném termínu, aby se nám přihlásil do volební komise, pojďte se nám přihlásit, abyste hlídali naše hlasy. A my říkáme jednu věc. Ten, kdo počítá naše hlasy, tak je přeci ve volební komisi u toho, kolik jsme dostali hlasů. Kdyby to počítal někdo jiný z té volební komise, protože těžko náš člověk nebude počítat naše volební hlasy, bude to počítat někdo, kdo je tam. To je jedno, ale ví ten výsledek. Ale ví ten výsledek, proto já všem říkám, poznamenejte si ten výsledek, on se tam nesmí nic ofocovat, ale zapamatujete si, kolik jsme měli hlasů. Nikdo nemůže říct, aby si ten nezapamatoval, ale napsal si to na papír, abyste nezapomněli. Přesně. Jo? A potom se podívejte na www.volby.cz, co jsou oficiální stránky Českého statistického úřadu. A tam se podívejte přesně na ten váš volební okrsek, kolik tam má SPD hlasů. A tak to lze porovnat. Ano. Jo, takže ano. Ono ta, jakoby to... Tam se totiž ale jedná o to, tom, no. Jo. Že ten, kdo to tam dává na to www.volby.cz, zdali on tam nedává už změněný ty počty. No, na druhou stranu v té volební komisi by ten náš člověk, pakliže máme zastoupení, by kdyby se proaktivně podíval na ty výsledky... Pokud tam budou všechny volební okrskové komise, pak by se museli kontrolovat všechny volební komise. Přesně, ale oni tam, ono máš pravdu, že tam není úplně po těch komisích, myslím. Přesně, jo? Tak to no. Není, to je po jednotlivých okrscích. Přesně, je to tak. To je no, potom, to jo, takže, vlastně pravdu, no, takže to se tam dává, potom se to sváží z těch okrskových komisí do okresní, pak do ty celostátní postupně, že jo, na fleškách různě. A mezi tou volební komisí a tím statistickým úřadem, tak tam se s tím může krásně manipulovat. Ne, to určitě. Jako to, že se s tím může manipulovat, to v každém případě je tady a úplně jasný. Tam by právě osobně to... zkusit novelu toho zákona, aby i v těchto institucích byla občanská veřejnost jako občanská kontrola. A to nám nevadí vůbec, jako, tak my se nad tím zamyslíme otázku, jestli je tohle to vůbec průchozí, no. Jako nám by to nevadilo. No to víš, že se jim to nebude chtít čím líbit. Čím vyšší kontrola, tím přesně lepší. Tak. Jo. Já vycházím z těch posledních voleb. No, další otázka. Navrhli tam STAN společně s Lidovci, myslím, nebo Lidovci s tím přišli, že by se mělo snížit věk pro volby do jakýchkoliv... Ne, to je pro nás úplně nepřijatelná záležitost. Na 16 let. Prosím vás, to jsou oni opravdu ty voliče hodní prostě za každou cenu úplně všude. A já už jsem na to je už asi rok starý návrh, aby bylo volební právo někdy od 16 let, to navrhovali STAN a Piráti a tyhle ty strany. Ano. Oni jdou úplně, je to krok chybným směrem. Já vám řeknu proč. Protože my navrhujeme přesně, ano, a tak ať chodí čím dál víc lidí k volbám, ale já myslím, že to nelze řešit tím, že snižujeme věk pro volby, aby mohli volit děti, ale je to tím, abychom zvýšili, pokud možno tu volební účast těch stávajících občanů, tak to je vstát primární úkol, to znamená těch občanů starších 18 let, aby volební účast nebyla 40%, nebo u druhého kola senátních voleb 12%, no tak senát je pochopitelně, my ho chceme zrušit, protože, ale samozřejmě nám tom ostatní strany brání, protože i ta volební účast svědčí o tom, že občané absolutně nepovažují senát za důležitou instituci, jo, a stojí to strašní peníze přitom. A chci jenom říci, proto taky senátoři nesnáší SPD, že jo, protože to říkáme na rovinu a snaží se všechno blokovat, až se nás pomlouvat vždycky. Ale my se nedáme, my prostě jdeme za programem. Ale zpátky k té otázce. Já si myslím, že primárním úkolem by přeci nás politiků mělo nejdřív se pokusit na maximum zvýšit tu volební účast těch stávajících dospělých. A proto my přicházíme s konkrétními řešeními, aby byla přímá volba politiků, což samozřejmě motivuje občany jít k volbám, protože občané pak získají oprávněný pocit, že více ovlivní to veřejné dění. Chceme odvolatelnost politiků zavést. Opět to občany motivuje jít k volbám, protože budou mít větší pocit, že něco ovlivní. Takže si myslím, i ty elektronické volby, kdyby to bylo skutečně zabezpečené a to je potřeba projednat, tak by to taky zvýšilo volební účast samozřejmě, protože je to pohodlnější. Ale podmínkou je to zabezpečení. Jakým to způsobem, když by se tam ty hekři dokázali dostat? Ale podmínkou je to zabezpečení. Tak to se můžou dostat i teďka do toho Českého statistického úřadu. Přesně, že? O tom mluvím. O tom takže to bychom pak museli jako to, proto že dělat tady směnej obchod. Že? Proto mluvím o tom, aby tam byla ta kontrola. Jasně.
Jo, protože v návaznosti na ty volební... Ne, určitě. Ale já jenom říkám, co směřuje k vyšší volební účasti. Pochopitelně podmínkou je vždycky, aby se nemohla falšovat. Ale to přeci tady říkám. Jo? Takže a oni na to jdou tak, že když už nemůžou... Oni vlastně nechtějí zvýšit ty tradiční strany volební účast stávajících občanů. Protože to by jim snižovalo vlastně výsledek. Jo? Jo, protože oni v podstatě ten elektorát, co mají, tak je vlastně vyčerpán a ten se jenom recykluje. Jo? A ten přesah, jak vidíte, se jim získává už těžko. To znamená, že oni chtějí tím pádem cestou snížit ten věk, aby mohli volit i děti a tam si najít ty takzvaný sluníčkářský voliče. Ale my říkáme ne, pojďme naopak motivovat ty dospělí od těch 18 let výše, jak je to dneska, k tomu, aby přišli k volbám více. Takže každý na to má jiný pohled. Je to i nesmysl, jestliže tady u nás je v zákoně plnoletost od 18 let, tak přece neplnoletí lidé nejsou za sebe ze zákona odpovědní, jo? Takže nemůžou být odpovědní ani za to, aby volili. Je to nesmysl. No, celkově je to nesmysl. Samozřejmě. Tak a teďka bychom se měli dostat, protože jsme probrali to, co zajímalo lidi, a teďka bychom se měli dostat ještě k tomu, co se vám podařilo prosadit, neprosadit. Já jsem tady měl v pátek Jirku Kobzu a ptal jsem se ho na ten návrh paní poslankyně Maříkový, který prošel. Myslím, že to byla paní Maříková. A čeho se to týkalo? To se to týkalo toho, že se budou konkretizovat odpovědnost politiků. Aha, no to nebyl návrh, pan Maříkový, to byl návrh můj. Tak mě říkal to tak, no tak možná jste mluvili ještě o jiném návrhu. Takhle. Nám jako SPD za ten měsíc, co jsem tady nebyl, tak nám dokonce prošlo několik návrhů. Tak, povídejme. Závěrečným čtením. To znamená, už to jde do Senátu a už jenom podpis prezidenta potom. Za prvé, nám prošlo posílení té přímé hmotné odpovědnosti při hospodaření s veřejnými penězi a majetkem. A to si navrhoval ty. No tak já už to navrhuji asi 10 let. Že jo, jako jo, to tak je o tom já jsem mluvil. To je jeden z klíčových bodů, je to jeden z klíčových, ale jsou pod tím podepsáni logicky, vždycky se podepíše celý poslanecký klub. Ale je to jeden z klíčových bodů hnutí SPD. Samozřejmě proto, aby to prošlo, protože jsme opoziční strana a kapříci si nechtějí nechat vypustit rybník, tak jsme museli jít do poměrně kompromisní varianty, co si budem říkat. My jsme původně navrhovali variantu, že takzvanou péči řádného hospodáře by měli mít všichni, jako doslova všichni, prostě v plné výši, co hospodaří s veřejným majetkem a penězi. V širokém spektru teda obyvatelstva, to znamená starostové, obce. Ano, všichni... jsou politici, v exekutivě, úředníci, tak, všichni. Ano. Ale tak od toho nejsme zase tak daleko. Rozdíl oproti dosavadnímu stavu teďka nově bude v tom, že dříve byla odpovědnost za škodu na majetku uplatňována vůči státu jako celku. To znamená, vůbec nebyla stanovený ani který úřad za to, že nebyl pojmenován ten úřad dokonce ani, no prostě hrůza. To platí doteď vlastně. Ano. A teď nově bude za prvé, celá věc bude rozdělena tak, že konkrétní škoda na majetku, která vznikne, taky za prvé uhradí konkrétní organizační složka ze svého rozpočtu, to znamená subjekt, který škodu zavinil. Ale teďka, abych vám to přeložil do lidské řeči, takže vy si řeknete, no tak to stejně uhradí stát. Ne. Za prvé, z toho vyplývá, že bude pojmenován přesně konkrétní subjekt, který to způsobil. Za prvé, jo, to není ještě všechno. Takže budeme vidět, způsobil to ten a ten subjekt, kde je ředitel a ten a ti za to můžou. Třeba ten a ten úřad, jo, takhle. Za druhé, novinka je, že s odpovědným že ten subjekt bude muset pojmenovat toho konkrétního pracovníka, který to způsobil tak, že s ním se píše zápis. To znamená, žádný jedna paní povídala, nebo my to nějak řešíme a my to nějak řešíme. To ne. Anonymní úředník. Zápis bude. Ano. To znamená zápis, kdo za to může. Písemně. Jo, to je úplná novinka. To je, takže se nebude muset, takže se nebudeme zase vymlouvat. To znamená, teď je to stát, anonymně a konec. Na základě toho, co jsme kompromisně se nám podařilo prosadit. Tak zaprvé, pojmenuje se konkrétní subjekt ve státní správě, ať je to úřad, cokoliv, tak kdo za to může. Za druhé, budou muset najít viníka a sepsat zápis s ním, to znamená, bude písemně řečeno, ty za to můžeš, ať je to politik, který to vede, který tam byl jmenován třeba exekutivně nebo úředník. A za třetí, s tímto konkrétním člověkem bude opět písemně stanoven způsob vymáhání té škody.
Jo? To znamená... Od konkrétního člověka. Ano, ano, ano. Tak, ano. To je nutno zopakovat. Ano. Že to nepůjde z jedné kapsy státu a z druhé kapsy. No tak primárně to zaplatí sice ten úřad, jako protože je potřeba rychle tu pokutu zaplatit. Ale, ten... jo, ale bude. Zaprvé je tam to pojmenování konkrétního subjektu, což dneska není. Pojmenování konkrétního pracovníka a sepsání to s ním, že bude písemně řečeno, on za to může. Takže vlastně každý budeme se moci třeba zeptat na základě zákona 106. Prosím vás, do tohle to způsobil, kdo za to může? Tak oni budou to muset mít písemným zápisu, jinak to bude porušení zákona. Budou si, helejte, taková je aspoň moje představa, takhle to vyplývá z toho našeho zákona. Helejte, tak tady v zápisu to udělal tady pan prostě Novotný, pan Opršálek a na něm tedy to teďka vymáháme jako tohle a budeme to muset tak, kompletně. Že no. To město, když teďka ano. Město, tak to může vymáhat potom na tom člověku. Ale hlavně se pojmenuje ten člověk. A ten člověk a bude to zapsáno černý na bílém. Ze zákona musí být ten zápis. Musí být napsáno, kdo to udělal. To kdo za to může. To je dobrý zákon. Ale je to pořád jako takhle. Udělali jsme maximum možného. Máme 19 hlasů. Usiluju o to opravdu od začátku vstupu do politiky. Prostě zprůhlednit, ztransparentnit tu odpovědnost. Aby se aspoň ti lidi báli. Hlejte, už to nebude anonymní, nějaký šéfík nás tady nemůže skovávat. Třeba ten ředitel odboru bude třeba spolustraník, třeba tady šéfa, tak to budou tutlat. Ne, oni to budou muset opravdu napsat, kdo to je. Bude muset být to písemně. Jo, a tím pádem na základě zákona o veřejné informací by potom tu informaci měl taky kdokoliv obdržet, když si to vyžádáte. Takže je to posun, je to určitý Damoklův meč, tím pádem ty lidi se nebudou moc skovávat a budeme přesně vědět, kdo a po kom se co bude vymáhat. To znamená, někteří zlí jazyky říkají, že to není až takový posun. Podívejte se, znova říkám, bojujeme s opozice, jak můžeme. Já jsem spokojen, že aspoň něco nám prošlo. Museli jsme udělat velký kompromisy, protože znova říkám, kapříci si rybník nechtějí vypustit, ale je to letitá práce, kdy jsem prostě vytvořil takovou atmosféru, že prostě už s tím rozkrádáním těch veřejných peněz se prostě musí něco udělat, protože dneska ten stav je takový, teď to sami víte, že nejvyšší kontrolní úřad vždycky najde miliardový pochybení na nějakém úřadu. Teď nedávno jsme něco četli. Nejvíce na ministerstvu práce sociálních věcí, který už 6 let vede ČSSD a rok hnutí ANO tam byla ministrině, že jo, před rokem. Takže tyto dvě strany ho vedou 6 let a tam jsou nejvíce miliardových závad, nejenom třeba i účetních závad, zaúčtování, peníze do obuví, kam IT zakázky. Prostě to je neuvěřitelná záležitost, co se děje na ministerstvu práce sociálních věcí. A teďka to funguje tak, že nejvyšší kontrolní úřad řekne, máte pochybení a dokonce ani sankce nehrozí. Pozor, on nemá právo ani dávat sankce. O to se taky už dlouhodobě snažím a všichni mi to blokují ostatní strany, aby nejvyšší kontrolní úřad mohl dávat sankce přímo finanční. Ale teďka je to stejně tak, že když bude prokázaná škoda, jo, takže sice NKÚ nemůže dát sankci sám od sebe, ale když bude prokázaná škoda, třeba už soudně prokázaná škoda, tak aspoň jsme ztransparentnili to, že to je trošku. Takže říkám, já myslím, že je to super, že aspoň něco v této oblasti prošlo, je to zákon z pera SPD, kde jsou podepsáni pouze poslanci SPD, ale musím poděkovat i ostatním politickým stranám, že jsme našli dobrou vůli u poslanců jiných stran, kteří na tom spolupracovali, na tom kompromisním řešení, aby nějakým způsobem se ta věc posunula. Další věc, která nám prošla, a to teda je teda opravdu, musím říci, že je skvělá věc, tak to je digitalizace státní správy. O které se hovoří už 20 let. No, ale prošly dva zákony, ten druhý doplňující prošel včera ve sněmovně. U nás to má právě na starosti IT odborník a náš poslanec, pan doktor inženýr Pavel Jelínek, a který učil IT i na vysoké škole. Takže není pravda, že Piráti mají jenom IT. Jo. Naopak ty IT odborníky, který učí na vysoké škole, máme v SPD. A prošel zákon, který velice usnadní služby občanům, měly by skončit fronty na úřadech. A o co jde? Dneska potřebujete... Máte různé kartičky například, třeba občanský průkaz, řidičský průkaz, zbrojní průkaz, kartičku pojišťovny, průkaz zbraně, tramvajenku. A tento zákon umožňuje to sloučit všechno do jedné kartičky, která by obsahovala všechny tyto věci. Další věc, kterou to umožňuje spoustu věcí ten náš zákon. A teď má stát čas na to, protože teď je to v Senátu, pak to bude u prezidenta, jestli nám se nám nevrátí, a pak stát má lhůtu na to všechno připravit, takže to bude trvat ještě ta příprava, to může trvat třeba rok. Druhá věc je, že si z domova z počítače budete moct dělat
změny údajů, když budete mít čas změnu adresy, výpisy z rejstříku třeba, i z katastru nemovitostí, z rejstříku trestů. Všechny tyhle ty věci budete moct dělat z domova, ze svého počítače, nebudete muset vůbec chodit na úřady a klidně to tisnout i ze své tiskárny. Jo, to nemusí chodit. Ale zároveň v tom našem zákoně, už jsme spolupředkladatelem, tam říkal, už prošel sněmovnou definitivně, tak tam necháváme tu možnost papírové formy, protože třeba starší generace, která není familiární s počítačem, tak nadále má možnost a ty úřady budou muset dělat i tu papírovou formu. No. Dále to umožňuje... Duální systém. Jasně, takže dále to, a to, co prošlo včera, to je teda úplně taky skvělá věc, tak prošlo právě doplňující zákon k tomuhletomu zákonu, protože problémem je, že dneska si musíte vyvolat spoustu hesel, že jo? Třeba do elektronického bankovnictví. Je to strašný s těma heslama, no. A další, tak vidíte. A my jsme spolu předložili zákon, a už prošel včera, protože jsme zjistili, že nějakou elektronickou, nevím, schránku a tohleto, to má prostě pár lidí. Ale nejvíce lidí má elektronické bankovnictví v České republice. Je to 5,5 milionu občanů. Že má normálně elektronický bankovnictví a přístup do něj. Ano. Takže to si vlastně to PIN si pamatujete, nebo ho máte uloženo. Takže to nejčastější PIN v podstatě nebo nejčastější aplikace svým způsobem. Takže my jsme přijali zákon, že přes elektronické bankovnictví vám ty soukromé banky budou moci umožnit a umožní vám vstup do portálu veřejné správy, kde si budete moct dělat všechny tyhle ty změny a tisknout ty rejšíky a všechno. Takže žádný další piny. A samozřejmě to, na co jsme si v SPD dávali maximální pozor, a v tom zákoně je to ošetřeno, aby nemohli to být zneužito. Protože banky jsou soukromí subjekty. Takže je tam velký kladen důraz na bezpečnost. Ano. Aby to banky v žádném případě se nemohly dostat k těmto údajům. Ale vy jenom využijete PIN do toho elektronického bankového systému. Ano. A zároveň budete moct možnost se přesměrovat i do toho portálu veřejné správy a tam si z internetu vyřizovat i ty změny v občance a třeba máte změnu adresy a třeba můžete mít a tak dále, tak dále. Znamená, že člověk, který má nějakou banku, má elektronické bankovnictví, ano. Přihlásí se tam svým PINem, svým klientským číslem, ano. A zadá si tam do nějaké kolonky, že chce to a ono se to přesměruje. No mělo by to být jako takhle, když to řeknu obrazně, tak by to mělo být, že budete buď v bance, anebo tam bude možnost kliknout na portál veřejné správy, který vás tím stejným PINem, úplně při tom stejným přihlášení, takže vy nemusíte na ničím přemýšlet, nemusíte mít víc tady aplikací, odkazů, víc hesel. Takže tímto způsobem teďka tyhle ty dva zákony nám prošly. Prošel nám ještě třetí zákon včera. Opět jsme byli spolupředkladateli a Pavel Línek s Jirkou Koutkem na tom výborně to odpracovali. A to, že chceme už urychlit stavební řízení. A je to takzvaná digitalizace map. Digitalizace map vlastně v České republice. To znamená, dneska, když jsou stavební řízení, tak se dohledávají vždycky na těch stavebních úřadech a všichni dohledávají někde, nevím, na katastrálním úřadu, někde se něco pořád dohledává. Tady by všechno mělo být digitalizovaný, což usnadní jak stavební řízení, tak přehled to usnadní a zrychlí to celou záležitost. To taky prošlo včera. Takže to byla třetí věc, jo, která jako spolupředklad přišla. Dále nám za poslední měsíc v prvním čtení nám prošlo aspoň jeden zákon, který usnadní trošku ten systém exekucí, ten problém, ten zrůdný systém. Ano. Je to zákon, který mi minulý volební období koalice Hnutí ANO, ČSSD a KDU ČSL, oni mi ho zamítli v minulém volebním období. A je to takzvaná místní příslušnost, neboli odborně řečeno teritorialita exekutorů. Platí to ve většině zemí EU. Dneska je to tak, že když někdo je v exekuci, tak má třeba různý exekutoři. Jo? Vymáhají na něm různý exekutoři, on platí x různých poplatků, jo? A v podstatě často se stává, že to schválně ti různí lichváři dávají těm exekutorům alá třeba Vrána z Přerova, který už tam teda teďka není, a dávám příklad, jeho Podkonický tady z Plzně, kteří opravdu neskutečným způsobem prostě zdírají všechny a chovají se úplně ještě jako šíleným způsobem. Takže ta teritorialita znamená, že bychom zaváděli systém, jaký je třeba u policie, u soudů, u státní zastupitelství, že jako kolovrátek vám automaticky ty nápady, že tomu se říká nápad, že jo, těm exekučním případům, tak padají vlastně jednotlivým exekutorům. Nápad jako osoba napadenou ti? Ne, nápad se říká, ten exekuční případ, tomu se říká odborně nápad. Proč? Jo, a ten, kdo má zaplatit, je povinný, že jo, to jsou odborní výrazy, ale to asi každý zná, kdo se v tom pohybuje. Ano,
Já, když jsem se zda, taky jsem říkal, co to je za nápad. Ne, nápad rovná se exekuční případ. To je prostě terminus technicus právnický. A takže zaprvé to způsobí to, že nebudou moci ty exekutoři kšeftovat s těma balíkama pohledávek, kde se dávají třeba až třetinový provize těm různým těm vymahačským firmám a nebankovním institucím, že exekutor dá třetinu provizi a pak musí do dlužníka sedřít úplně prostě to a přeprodávají se úplně na kos a přes celou republiku se přeprodávají pohledávky. Protože vlastně ono to pro ně přestane být biznis, protože nehledě na lukrativnost pohledávky, to budou dostávat ti exekutoři. Dále. Bude to vždycky v místě bydliště dlužníka a hlavně je důležité, že to bude vždycky jenom jeden exekutor v místě bydliště, takže se nebude platit spoustu těch poplatků různým exekutorům a podobně. A bude to pod větší tím pádem státní kontrolou. Bohužel, to, co nám, takže to přestane být biznis dluhama v podstatě. Bohužel, všechny strany zatím odmítají náš nápad, hlavně je to samozřejmě vládní koalice má máslo na hlavě, protože ta by nám si mohla pomoct. Je to hnutí ANO, ČSSD a KDU a KSČM. Odmítají náš návrh na zestátnění exekutorů. Dále nám tam už půl roku leží náš návrh zákona SPD, aby se nejprve platily dluhy a až potom ty poplatky, různé ty poplatky. My to chceme obrátit, že dnes se platí nejdřív poplatky a ty přísudky, jo, a potom teprve ty, vlastně ta jistina, tady až ten dluh, na plus, no takže k tý se často ani nedostanete, protože oni vám naúčtovávají tolik poplatků a ještě nějaký úroky a zároveň v té naší novele rušíme úroky z úroků. Ano. A my chceme, aby úroky byly zastropovány okamžikem soudního rozsudku o exekuci. Jo, aby už to narůstalo, což zní ale logicky přitom, že jo. Takže za dnešního systému se dneska často ani vůbec nedostanete ke splacení toho dluhu. Jako přes ty poplatky. Takže a to nám prostě blokuje vládní koalice. Tak se podívejte, jakým způsobem se chová prostě Andrej Babiš a další. Jo, na jednu stranu se tady tváří, jak se tady hrajou na Samaritány, na druhou stranu blokují tady potřebný zákon, který by dávno ulevil lidem. Také náš návrh zákona na bezplatnou právní pomoc pro ty, kteří se prokazatelně ocitli u soudním rozsudkem v exekuci. Protože ten právní systém je tak složitý, že spoustu lidí by to dokázalo zaplatit, nebo se i do té exekuce třeba nedostat, ale hlavně, když se už v té exekuci jste, protože se nedokážete prokousat tím právním systémem, takže paradoxně řada lidí by vůbec by se s tím vypořádala, kdyby věděli ty právní kličky a věděli, jak se s tím vypořádat. A mimochodem tu bezplatnou právní pomoc, to není, že Okamura chce tady platit právní pomoc lidem. Na Slovensku to zavedli a osvědčilo se to. Pozor, to není tady, že Okamura tady chce tady nějaký bláznivý nápady. Na Slovensku to zavedli, jako jo, a naopak se to osvědčilo, protože ty lidi se potom dostávají do takových dluhových pastí a to je problém. A lidi, kteří jsou v dluhových pastech, víte, že je to, že SPD je hlavním nosičem toho tématu vůbec ve sněmovně, pomoc lidem v dluhových pastech. Změna systém exekucí, bojujeme jak prostě ze všech sil za to. Tak oni jsou potom v šedé ekonomice. Stejně tu rodinu potom musí stát sanovat na sociálních dávkách, takže mnohem levněji přijde, když stát zaplatí pár hodin odborné právní pomoci zdarma a pak neplatí 100 000 na sociálních dávkách rodině a dětem. A když pomůže těm lidem se o těch exekucí nedostat a pak můžou legálně taky pracovat, nemusí pracovat v šedé ekonomice, takže ten stát na tom finálně profituje. Já nechápu, proč ty ostatní strany prostě nechápou. Bohužel nám ve sněmovně pořád vázne ten náš návrh proti lichvě zákon. Jo, to my minulým volebním období mi to zamázli ve třetím čtení. To znamená zastropovat roční úrokovou procentní sazbu nákladů, RPSN. No má ho zastropovat třeba na 12, na 19 nebo na 15%, to je jedno, to je otázka dohody. My navrhujeme, podle našeho návrhu by to byla cca 15%. Jo, můžeme říkat hodně málo, ale když si dneska vyberete z kreditní karty a půjčíte si, tak jenom komerční banka tuším účtuje asi 15% úrok, jo, takže to, nebo takhle je to prostě úrok mezi 10 a 20%, ono je to pohyblivý. Protože dneska, jak jsou ty lichvářské úroky, tak vlastně to je taky jeden důvod, proč jsou lidi v dluhových pastech. Kdyby byly nelegální, a na Slovensku už to zastropovali, ve Francii to zastropovaný, ve většině zemí EU jsou zastropovaný úroky. Jenom tady ty vlády a ty strany jdou na ruku lichvářům a různým exekutorům. Tohle to je jasný důkaz, jo, že jim jdou na ruku. Jinak bychom to taky zastropovali. Na Slovensku to zastropovali a všechny ty nebankovní instituce tam v podstatě většina z nich musela skončit. Ne všechny, že i ty, co tam zůstali, tak museli snížit to RPSN. Ano, snížil se jim výsledek, ale zase ten stát prostě funguje líp, takže nám držte palce, chceme to prosazovat a
To, co teda v neposlední řadě, to jsme představili teďka v úterý, takže když tak mrkněte na náš web www.rodinanaprvnímmístě.cz a to prvním je slovy, jo. www.rodinanaprvnímmístě.cz já jsem to viděl. Ne? Tak jsme sklidili s tím, teda musím říct si, velmi pozitivní reakce, že my jsme představili kompletní projekt prostě legislativní na podporu pracujících rodin s dětmi. Jo? A představili jsme v podstatě 4 body. Postupně už ty zákony představujeme. Za prvé máme, přesně jsme s ekonomy propočítali, navrhujeme výrazné slevy na daních pro rodiny v řádu tisíců korun a i 10 000 korun ročně pro pracující rodiny s dětmi. Zvláště podporujeme ty, co chtějí mít druhé a třetí dítě. Dále manželské půjčky až do výše 800 000 korun. Nikoli novomanželské, ale manželské, takže není to omezeno věkem. Ano. Opět podmínkou je, že jeden z těch manželů musí pracovat. Jako, a není to účelové, takže klidně to můžou mít na byt, na auto, na vybavení domácnosti a podobně. Dále je to zrušení daně z nabytí nemovitosti. A tento zákon a postupně všechny ty 4 zákony budeme předkládat. Zákon na zrušení daně z nabytí nemovitosti jsme předložili už v úterý do systému Poslanecké sněmovny. Protože opravdu 4%, že si stát strhává. Ale teď ta nemovitost je koupená už ze zdaněných peněz? Ano. Tak já to vůbec nechápu, to nemůže být z černých peněz, protože to kupujete oficiálně, to v katastru nemovitostí, že jo, ta smlouva. To znamená, že ze zdaněných peněz se to kupuje a stát, my máme nedostatek bydlení. Mladí lidi se potýkají prostě, ale i seniori se potýkají prostě s bydlením, jo. A on je ještě zdaní 4%, to je přeci úplně neuvěřitelný. Tady vidíte skutečnou a sociální politiku hnutí ANO, ČSSD a KSČM, o těch ostatních stranách ani nemluvím, musím říct, jo. Protože ODS se tady chlubí s TOP 09, jak prej jsou proti zrušení daně z nabytí nemovitosti. Vždyť oni sami za jejich vlády zvýšili ze 3 na 4%. Já když jsem to slyšel, pana předsedu poslaneckého klubu ODS Stanjuru minulý měsíc, že to říká ve sněmovně na mikrofon, že prej daň z nabytí nemovitosti je amorální. Jako, já jsem nestačil zírat, co si to dovolujou tyhle ty dvě strany. Teď oni za jejich vlády zvýšili, ne že jich zrušili, oni dokonce zvýšili ze 3 na 4%. Oni tam z nás, jako oni se ze mě teda fakt hlupáka dělali, nebo už si pamatuju velice dobře, jak to bylo. Možná občané si nepamatují, protože jsou zahlceni prací a prostě tím, aby se vůbec uživili svoje rodiny. Ale prostě, jako to, co se děje ve sněmovně, to je úplně neuvěřitelná věc. A potom, takže to už jsme předložili, budeme za to zase tlačit, protože zbytečně se zdražují nemovitosti o 4% a my naopak chceme podpořit bydlení. A dále podpoříme, další věc, podpoříme obnovení podpory družstevního bydlení a výstavu obecních bytů pro seniory, což je dobrý start i pro mladé a jistota pro starší. Družstevní bydlení výborně funguje v Rakousku například, takže není nějaký socialistický přežitek, není to pravda, je to normální v západních zemích vyspělých, kdy prostě my chceme, aby ty obce nebo stát podpořil, že kdo si udělá bytové družstvo, podmínkou té podpory je opět, že jsou to pracující lidé, tak by se jim dali pozemky zdarma, protože každá obec, město má různé pozemky, tam by si postavili klidně bytový dům, kde by jim stát mohl je podpořit opět velice výhodnou půjčkou a podmínkou je pracovní minulost samozřejmě. Jo? Ano. A když to bude družstevní bydlení, to znamená, je v tom zainteresovaná víc lidí, kteří usilují o bydlení za jasně daných podmínek, aby to nešlo zneužít, tak samozřejmě tohle je model, který výborně funguje například v Rakousku nebo v dalších západních zemích. Ale oni ty starý družstevní domy, který tady se dělali dřív, tak ty družstva fungují a fungují dobře. Jasně. A dále my chceme, aby se stavili obecní byty. Protože v každém snad větším městečku je nějaký objekt, který je třeba v dezolátním stavu vlastního město nebo obec, neví s tím, tak opět, jako jo, za podmínky třeba pracovní minulosti, by mohli prostě motivovat, třeba i tou formou družstvím nebo obecní bydlení by to mohli zrekonstruovat si to, nebo třeba výměnou za rekonstrukci by tam mohli mít třeba velice výhodný nízký nájem prostě. Ti, co by potřebovali tam bydlení. Prostě sociální byty městské. Přesně, a to je běžná věc. Takže my jsme což se 30 let tady nedělali. No a tady není teda prostor v rádiu to představit do podrobně. Máme každý bod rozpracován velice podrobně s ekonomama. Já myslím, že je to úplně perfektní a mimochodem bychom taky rádi prosadili, aby, a je to palčivý problém, zvláště v Praze, aby podmínkou pro to, aby si cizinec mohl koupit nemovitost, bylo alespoň 10 let, že má v České republice trvalý pobyt. Protože nejsme už sami, jak víte, tak už v Kanadě se to začalo zavádět, Francie přistoupila k vyššímu zdanění cizinců, když si tam koupí byt, protože
Ono totiž v Praze, například v Praze, si všichni stěžujou a politici říkají, jak je předražené bydlení. Ale víte, jaký je skutečný důvod a řekne vám to skoro každý Pražan. Bylo to je to tím, že to tady skupují hlavně Rusové a další cizinci. Ono se staví v Praze o 106 byty, teď se na to podívejte, kolik se staví bytů. A ono obyvatel Prahy je plus minus stejně jako před 30 lety. To je známé číslo. Ale protože přibylo několik set tisíc cizinců, kteří tady skupují ty byty, takže třeba u nové výstavby se podívejte na zvonky, tam třeba i půlka men je ruských, tak vlastně, kdyby se stavili byty tímto tempem, tak na každého, tak ten, kdo by si chtěl koupit byt za přijatelnou cenu, tak se na ně dostane český občan. Ale protože tady ty vlády předvádí tuhle tu nevlasteneckou a multikulturní politiku, strašný, ty byty. Jo, tak na naše lidi se nedostává. Jo. Ani to nemůžou zaplatit. Jo, ani to nemůžou zaplatit. To znamená, já už jsem s tím návrhem, aby bylo podmínkou třeba 10 let trvalého pobytu toho cizince v České republice, že má povolení to bylo 10 let, až poté by si mohl koupit nemovitost. Já když jsem s tím návrhem přišel asi před 4 rokama, tak jsem byl označený za rasistu a za xenofoba. Teď ale už s tím přichází v Kanadě, už s tím přišli. Už Francie přišla, teda, jak jsem říkal, k jinému návrhu. Ta zdaňuje vyššími penězi, myslím, že to v nějakém městě, takže možná dokonce Paříž. Tak zdaňují vyšším penězi, když to koupí cizinec, aby ho vlastně znevýhodnili oproti Francouzovi. To znamená, už to na to přišli, na to, co já jsem tady říkal už před několika lety. Takže to není ani xenofobie, ani rasismus. Navíc Rusové nejsou rasa, jsou to Slované jako my, takže to je úplně nesmysl od začátku, tohle ta kritika. Ale prostě pro nás je český občan a česká rodina a český občan na prvním místě, český pracující a slušný občan. A to je prostě program SPD, takže nám držte palce, my postupně tyhle ty návrhy zákonu už předkládáme, budeme je předkládat a já myslím, že je to fajn. Poslední otázka, co říkáš na znovu obnovení trestního stíhání, to znamená výnosu nejvyššího státního zástupce Pavla Zemana, který Babišovi znova ho předhodil milion chvilkám a debil bloku a podobnému minářovi a zase a znedůvěryhodnil práci svých podřízených, tedy Šarocha i Jarazima. Tak co na to říkáš, že to a hned mu vylítli, už jsem to četl dneska, hned tomu Babišovi vylítli asi o 4% body preference. Tak my, jak víte, já už jsem prezentoval naše stanovisko v České televizi, mimochodem teď ho budu prezentovat i v televizi Barandov, protože to je vždycky náhoda, že zároveň se Svobodným rádiem jsem vždycky na televizi Barandov, jo, teďka 21.15, jenže ono, ten televize Barandov, vždycky to předtočíme, protože večer jsem u vás přijímám se na sebe Svobodném rádiu, takže aby se teďka zase, mi pak lidé píšou, jak to jsem se rozkrojil, jak to jsem se rozpůlil, ale Barandov už je předtočen a teď jsem na Svobodném rádiu, za chvíli budu. Vysíláme vždycky živě. Ano, což je samozřejmě skvělé, protože já se živých diskuzí nebojím. Takže k tomu Andreji Babišovi. Já už jsem to prezentoval, ten náš názor. Podívejte se, my odmítáme... Takhle, první, co jsem na to reagoval už včera, jako já se opravdu to, co mě zaráží a vlastně se jenom potvrzuje, ta naše kritika je, jak to, že se něco šetří 3,5 roku? Po 3,5 letech to není vyšetřeno. A teď někdo, konkrétně nejvyšší státní zástupce, řekne, vraťme to k došetření znovu těm stejným lidem, kteří ušetřili 3,5 roku a měli za to 100 000 měsíčně. Ano, ano. No tak to opravdu vám musím říci, já teda nejsem ani fanoušek Babiše a nemám s hnutím ANO nic společného, ale to je děsivá situace, no, vám řeknu. A to já nejsem, úplně se odmyslete od Babiše, protože já to říkám, že potvrzuje se přesně to, co prosazuje SPD ve svém programu. Tady je potřeba kompletní reforma české justice a spravedlnosti. My prosazujeme, aby měli státní zástupci a soudci časově omezený mandát, ano, třeba na 5 let, aby měli přímo hmotnou odpovědnost, protože není možný, v jakým zaměstnání by se mohlo stát, a státní zástupci přeci nejsou nad lidi, že 3,5 roku šetříte někoho, jo, svým způsobem. A zase odmysleme se od Andreje Babiše. To totiž mě píše stovky lidí, že se jim dějou podobné věci. Ano. 10 let čekají na soudy. Ano. To je norma, to nemá nic společného s demokracií, vážení. Protože součástí demokracie není jenom právo na spravedlivý soud. Ale každý vám řekne, kdo se v tom vyzná, že je to také právo na rychlý a spravedlivý soud. Ano. Jo? A opravdu je za hranicí demokracie, jsem přesvědčen, že když čekáte, když vás někdo šetří 3,5 roku, a znova to vrací po 3,5 letech zpátky stejným lidem, aby vás šetřili dalších 3,5 roku. Kde to jsme?
A teď si vemte, když se toho Pavla Zemana včera zeptali, a znova říkám, já ani nehájím Andreje Babiše, nehájím nikoho. Jako já bych jenom byl rád, aby už to bylo vyšetřeno spravedlivě, aby se řeklo vinen nebo nevinen. Jo, všimněte si, že SPD, my se nepodílíme na žádných mediálních kampaních, ano, protože já sám jsem byl vláčen, že jsem prý vytuneloval Úsvit, ale já jsem nebyl teda na rozdíl od Andreje Babiše ani stíhán, ani obviněn, protože zjistili, že je to celý lež a že to byla jenom mediální sluníčkářský média, mě jenom se snažili spolu přesně s těma lidma, kteří jsou v takzvaném demokratickém bloku, který se radí s tímhle milionem chvilek. Teď viděli jste tu fotku těsně před tou demonstrací. Jak si tam předsedové stán TOP 09, KDU, ČSL, Pirátů a TOP 09 a ODS se poradili ve sněmovně s tím Mikulášem Minářem a s tím druhým. A s tím rolem, jak tedy bude ta demonstrace probíhat, no to bylo neuvěřitelné. Ta fotka prostě nějak se objevila v médiích, to je neuvěřitelné. No, potvrzuje se všechno, co jsme si o tom mysleli. To je normálně politická akce, politická předvolební akce, nic jiného to v podstatě není. Takže my jsme nebyli ani pozváni nikam, že jo, přitom nejsme ani součástí vládní koalice, že jo, takže jasný, že je to selektivní. Ano, tak, ale zpátky k tomuhle tomu. To znamená, my bychom rádi, aby to bylo spravedlivě vyšetřeno, opravdu co nejrychleji už, ať konečně řeknou, jestli vinen nebo nevinen, padni komu padni, jako, ale ať už konečně se přestane tady chodit kolem horké kaše. Já uvítal by to určitě Andrej Babiš, který sám přeci hlasoval pro své vydání. To chci připomenout pro ty, kteří mi tady občas mi tady píšou nějaký lidi, pane Okamurovi útočí na Babiše, já jsem nikdy neutočil. Teď přeci říkám, aby to prošetřili orgány. Andrej Babiš sám říkal, že sám hlasoval pro své vydání. A já jediné, co říkám, je, prosím vás, už to vyšetřete a řekněte, jak to je, ukončeme to už. Ať tak nebo onak. Přeci. A opravdu jsem zděšen tím včerejškem. Já jsem zděšen úplně. Protože to se může stát komukoliv z nás, vážení, jo, že teda nás budou šetřit celý léta, zničej vám život. A pak ještě řeknou, prošetřete ho znova dokola, úplně ty stejný lidi vás budou šetřit. Takže, a když se včera novináři ptali toho nejvyššího státního zástupce Pavla Zemana, a jaká je vlastně teďka lhůta pro to další šetření? Není. Tak ona není, on to nedokázal říct. Ne. Takže to se budeme šetřit nekonečně tady. A znova říkám, helejte, já nemám s Andrejem Babišem nic společného, nemám nic společného, ano, ale musím být fakt spravedlivý v tomhle tom a snažím se vždycky být vyváženě spravedlivý. Víte, že my neútočíme na nikoho, ale tohle to mi fakt připadá záhradou demokracie. To se na mě nezlobte. To je politický zadání. Protože mě tohle to už není normální. Není, protože není. kdyby něco udělal, tak po 3,5 letech přeci už měli říct je vinné a takhle obžalovat do adek soudu a soud měl rozhodovat. Nebo teda, ať už nechodí kolem horký kaše a řeknou teda, že nic neudělal. No. Tak ne, a my vezmeme na vědomí prostě oba dva případy. My nejsme jako nějaký demokratický, takzvaný demokratický blok, který za každou cenu se tady šikanovat každýho, včetně mě. No, protože tak, oni nemají nic jiného na programu, než anti-Babiš, anti-Okamura. No, a já už jsem to právě tohleto zažil od nich už dvakrát, od tohleto takzvaného demokratického bloku a těch médií, těch mainstreamových. Vzpomeňte, že to nebylo jenom tunelování Úsvitu, z kterého mě tady osočovali. Ano. Pak se ukázalo, mě prošetřila policie, dokonce finanční analytický útvar, zdokladoval i moje pohyby na účet. Zjistili, že jsem nevytunoval vůbec nic. Nikdo se mi neomluvil. Ano. Jo, prostě šílená věc úplně. Lidi si na mě odplivávali v tu danou chvíli přede mnou na ulici. Pojďte se, co je to, omluvám se za to slovo, ale opravdu to jsou gahuneři. Jako to je banda, takzvaný ten demoblok. Ani se vám nikdo neomluví. A potom v loni na jaře se snažili říct, že zpochybňují holokaust. Ano. Prošetřila mě policie a v loni na podzim dokonce dva znalecký posudky si policie nechala udělat, zjistili, že Okamura nic nespochybňoval a chtěli mě odvolávat z místo předsedy sněmovny a zničit SPD. Takže já na základě osobní zkušeností, jakože Andrej Babišovi nějak nefandím, protože ani jsme ho nevolili, protože my volíme SPD, tak zase buďme spravedliví. Tak jako, to říkáme to... my taky. Tady je jediná snaha. Majdanizace české politické scény, zrušení demokratických výsledků, demokratických voleb a usazení do primátorského křesla bez voleb, pokud možno dosazením někoho z toho do premiérského křesla. Ale zase musím, aby byl spravedlivý. Podívejte se, to čerpání dotace na Čapí hnízdo, k tomu jsem se vyjádřil několikrát, to je teda hodně podivný. To jsem říkal, že já jsem odborník na cestovní ruch, myslím, že to o sobě můžu říct, pohybuji se celý život. Byl jsem i ve vedení Asociace cestovní kanceláří, mluvil jsem za ně léta, že jo, i médiích jako mluvčí. A když je přeci dotace pro malé a střední firmy,
Tak proč se teda jmenovala ten, proč se teda ten dotační program jmenovala pro malé a střední firmy, když si proto mohla o tu dotaci mohla zažádat prostě firma z miliardářského konglomerátu. Takže, no, protože on tu firmu vyčlenil. No, vyčlenil, ale zároveň byl vlastně majitelem té firmy, která byla součástí vlastně toho konglomerátu. Ale na druhou stranu. To znamená, já vám chci jenom říct, že to je určitě zvláštní, ale bylo by dobrý říct, a opět, to trvá tady už několik let, protože dneska nejvyšší státní zástupce, a to trošku mediálně zapadá, zároveň přeci zveřejnil, že zkoumá i to, zdali to nebylo, zdali to je skutečně v souladu s českými zákony. Taky, tam si taky nechává ještě prostor na vyjádření. Jo? Jo, a já teda, ne, nebo on to zkoumá jako ještě, a vlastně nedoskoumal, že jo. Ale já znova říkám, helejte, tak jestli to bylo s tehdejšími zákony v pořádku, tak s tím prostě nic neuděláme a podle všeho to tak vypadá, že to bylo s tehdejšími. Dneska už by to nešlo. Dneska už ten zákon byl novelizován, ale a už by to nešlo. Je to stará záležitost strašně. Ale podle tehdejší zákonu to vypadá, že to v pořádku bylo. Ale to, že je to jako vyčuranost, to říkám na rovinu, prostě to je. To prostě je, protože když někdo říká... Využil díru v zákonu. Protože když někdo říká, že je miliardář a nepotřebuje žádný peníze, tak proč dímá prostě 50 milionů, prostě když to mohl dostat opravdu nějaký město nebo obec na nějaký hezký projekt v cestovním ruchu, když on je nepotřebuje. Takže prostě je to tak, ale že to minimálně... Je to morální svinstvo, ale podle... Tak minimálně to neetický určitě. To není proti zákonu, ale prostě. Znova říkám, jo, ale teďka jako to, jako, že takovýmhle způsobem, že vyšetřují lidi v České republice, to teda musím říct, že je opravdu špatně a vůbec nedivím, že to Andrejovi Babišovi nahrává a že mu to dává vítr do plachet. My z toho taky nejsme šťastní, z tohoto chování nejvyššího státního zastupitelství, ale trošku jinak než demoblok, abyste si to zase nespletli. My jsme opravdu nešťastní v tom, že se tyhle ty věci takhle táhnou. Tak ať na férovku řeknou, že nic teda neudělal podle českých zákonů, nebo že nic nemají, nebo ať řeknou, že mají. Ale tohle to fakt je za hranou, co už se předvádí. Já se domnívám, že to je schválně dělaný. No tak už to tak vypadá. A jako opravdu to dává vítr do plachet Andrej Babišovi, který teďka řekne, helejte, já jsem oběť, tohle to je schválně. Ano. A já se mu ani nedivím, že to říká, protože já, mně se tohle to stát, já jako tak to říkám taky. A má do jistý míry pravdu, protože přeci není, nebo má dokonce pravdu, bych řekl v tomhle tom. Protože kde to smeze se 3,5 roku šetří a pak to stejný lidem vrátí, aby šetřili další 3,5 roku. Protože no kde to jsme? Protože kdyby to býval neudělal, tak by se pustili ty neziskovkáři do něj. No. A oni počítají podle mýho názoru, no, že se to potáhne až do konce volebního období, no, a že oni mu tímhle tím jeho vyšetřováním a dehonestací seberou hlasy. Ale jsou to hlupáci, oni to je přesně naopak. No. No, takže, ale zase mám čistý svědomí, protože kdo sleduje vyjádření SPD, tak mi říkáme, helejte, my se k tomu budeme vyjadřovat, až budou opravdový záběr finální. Vůbec... I k auditní zprávě ohledně osvětu zájmu. My jsme říkali, nejdřív ji zveřejněte s českým oficiálním překladem, pak se bude SPD vyjadřovat. Takže my se vůbec na těch štvanicích nepodílíme, že sám jsem terčem tolika štvanic, že já už jsem se naučil žádný štvanice nedělat na druhý lidi. Ano, řekneme na rovinu svůj názor, ale my chceme vidět černý na bílém finále. A pak teprve ne, jedna paní povídala, co tady předvádí vždycky ten Farský a Fiala z ODS a Bartoš a tyhle ty všechny lidi. A ještě vám řeknu jeden příklad, já vím, že už byla malý pauza, ale řeknu vám jeden příklad, jak lže KDU ČSL. To se totiž stalo včera večer. A já jsem říkal, já jsem se ptal Radima Fialy, našeho místopředsedy, hele, zveřejníme to. A Radim říkal, hele, kašli na ně už. Předseda KDU ČSL včera večer na svém Twitteru zveřejnil, klidně se na to mrtněte teďka v pauze, na Twitter, Marek Výborný, předseda KDU ČSL, že prý SPD nehlasovalo pro zvýšení platů učitelům, což byl opoziční návrh, který stejně neprošel, protože vláda má většinu, a že jsme spřažení tady prostě s vládou, která to nepodporuje, protože tam byl pozměňující návrh na 3 miliardy zvýšit paní Valachové a potom tam byl jiný opoziční pozměňující návrh na zvýšit 5 miliard. 5 miliard učitelům a 3 miliardy nepedagogickým pracovníkům. A my jsme nehlasovali pro tu paní Valachovou, protože paní Valachová tady nejprve zavede inkluzi za 6 miliard ročně a teď si chce hodit triko populisticky. Ale hlasovali jsme pro ten druhý pozměňovací návrh, na těch 5 miliard pro učitele a 3 miliardy pro nepedagogický pracovníky. Stejně tak jsme hlasovali, no to teda neprošlo, stejně tak jsme hlasovali pro sociální pracovníci, výšení tam byly, zdravotní sestry, všechno, takže hasiči, ale všechno. Ale jste nedent, a to je a on dal lež, přitom my jsme hlasovali dokonce ještě pro víc. A pak tam dal, jo, to znamená, tenhle ten člověk, Marek Výborný, předseda KDU ČSL, by měl být, v podstatě by neměl hát, jinak by se měl jí vyspovídat. A on úplně flagrantně zaleže na Twitteru
úplně flagrantně zaleže normálně na Twitteru. A pak dal druhý tweet tam, klidně se podívejte, řekl, že SPD nehlasovalo pro ani jeden opoziční návrh, který byly předkládány. Takže zalal ještě po druhý během jedné hodiny. Hmm. Protože my jsme naopak hlasovali pro opoziční návrhy, jiný opoziční návrhy, i pro naše, i pro některý jiný opoziční, vys například tento. To znamená, dva tweety na Twitteru za sebou, předseda KDU ČSL, kde prostě lháce nemá, jako jo, který by měl se jí hnedka vyspovídat za ty tvé lži, prostě dvakrát zalže během jedné hodiny, přitom černý na bílým je tam hlasování, a zalže na Twitteru, aby jenom lhal, lhal a lhal. A já opravdu to KDU ČSL je fakt neuvěřitelná strana. Včera večer jsme hlasovali, my to tam mačkáme, to i na internetu poslanecký sněmovně, jak jsme hlasovali, třeba o tomhletom zvýšení, jo. A podívejte se na to. Hmm. Jako to se není možný, tahle ta strana. Oni to dělají, selektivně právě. Ne, jejich programem je prostě lhát, to je úplně evidentní. Vy jste nehlasovali pro ten jeden návrh, tak jste nehlasovali, ale hlasovali jste pro ten druhý návrh. Ale pro ten druhý ještě pro ten zvýšený přitom. Ale to se tak nezamlčelo. No, jo? Já vám teda řeknu opravdu, to je teda banda to KDU ČSL, kdyby aspoň mlčeli. Takže to vám jenom chci říct aktuální zkušenost ze včerejšího pozdní noci, protože se hlasovala až do půlnoci včera. Jako já opravdu jsem nestačil zíračil se ještě za životy lidovců. To snad není možný tohleto. Takhle snad nelže, jako na internetu snad ani ten Kalousek, teda bych řekl, jo. Že tam je to, já to jeho Twitter nesleduju, takže to spíš říkám jako glosátorsky, jo, ale prostě to je neuvěřitelný. To mě fakt překvapilo ještě, jako že jsem v politice založil a on sedí prostě 20 metrů ode mě a dává na Twitteru úplnou lež a ještě se vám málem dívá do očí. To snad není možný, jako, to, jako ti lidovci. Vzpomeň si, co se říkalo za první republiky. Teď si dáme 4 hodinky přestávku. Děkuju a těším se na živé dotazy. Tak a potom, vážení, už tady píšete dotazy a to znamená, že máme teďka 10, to je za 5 minut, za 5 minut půl 10. Přijdeme zpátky a budete moct volat i přímo do vysílání své dotazy nebo připomínky Tomiovi Okamurovi a přesně teďka dopředu říkám, budu brát jeden telefon a jednu SMSku, abych byl spravedlivý. Tak, teď si pustíme tu muziku. Tak, vážení přátelé, jsme zase tady. Ještě jednou Tomio, dobrý večer. Dobrý večer. A protože tady toho je strašně moc, tak já se dám hned do SMSek. No to nemůžeme zvládnout. Zvládneme, zkusíme udělat. Dobrý den, pánové, stručný dotaz a výzva SPD. To zvíře Novotný napsalo na Twitteru tweet, kde adoroval SS a že Němci chtěli osvobodit Evropu od mužiků. Tu osvobodili tak, že mi prarodiče byli totálně nasazeni a zemřeli stovky tisíc lidí. Tweet ten grázl pak smazal. Svědkům se podařilo tento ale uložit, mohu zaslat. Též vyzývám k vás k podání trestního oznámení na tohoto nácka. Nic horšího se snad nedá napsat. Tohle tomuto praseti nesmí projít. Díky moc, Petr z Prahy. Tak my už jsme učinili právní kroky, já jsem to nikde nějak speciálně neprezentoval, ale naše advokátní kancelář samozřejmě průběžně sledovala a monitorovala vyjádření, kterými se tento člověk vyjadřuje a vyhodnotili jsme, že to jeho vyjádření, jak on řekl, že voliči SPD, tuším, řekl něco takového, voliči SPD nemají právo volit, v podstatě rozděl občany na lepší a horší, no. Tak to je podle našeho názoru, podle názoru právníků už v rozporu. Je to skutečně to zavání těmi fašistickými nebo nacistickými metodami. A tady už jsme podali podnět na občanskosprávní řízení, a takže to už podle mých informací je ze své naší advokátní kanceláře podáno. Protože on, když pomlouvá SPD, tak to se moc žalovat nedá. Ale když pomluvil v podstatě občany České republiky a rozdělil je na lepší a horší, tak to přesně dělali fašisti. A i to, už to rozdělení, že někdo je lepší, horší, že někdo má právo volit, někdo ne, tak to samozřejmě už podle právníků je v rozporu s českými zákony, takže už jsme to podali. Podporoval nacismus, když říkal, že zachraňovali Evropu před Rusy, tak to je podpora nacismu, to je trestný. Tady ten Novotný, tohle to s těmi občany, to už asi 2-3 měsíce zpátky, co to řekl, takže to advokátní kancelář vyhodnotila, takže ten podnět tam je už z naší strany. No a tak samozřejmě uvidíme, jak to dopadne.
ale v každém případě to, co je na celé záležitosti šokující, je přeci jiná věc ještě navíc, že předseda ODS Petr Fiala on ho podporuje. Ano. On se dokonce vyjádřil podpůrně. Ale podporuje ho. Ano, podpůrně tak. Se vyjádřil. A já jsem dneska četl pana Novotného, že je budoucí ministr kultury. No, tak to já nevím, to si musí rozhodnout ODS, jestli budou někde součástí vlády někdy, to já nevím, ale to, co je ten důležitá věc, kterou bych rád zopakoval, je, že předseda ODS Petr Fiala se postavil za ta různá vyjádření pana Novotného. A to mě zaujalo, ten, který moralizuje ostatní, tak vlastně podporuje tyhle ty úplně, podle mého názoru, absolutně nepřijatelné vyjádření. Sprostoty. Dobrý večer, prosím vás, pane Okomoro, udělejte něco s tou kontrolou výsledků voleb. Není přece možné, aby po poslání výsledku z okrsku fleškami rozhodovalo o výsledcích voleb v ústředí a kontroloval to 8 lidí, jak včera říkal pan Kratochvíl, natož výpadek počítačové sítě na 1 hodinu, jak při minulých volbách, když se zázračně zachránila strana TOP 09, ať se tam ten pan Jelínek zaměří na tu kontrolu. Jinak ty volby nemají cenu, a v tom volebním centru při volbách počítal ty asi těch 8 lidí, protože ti lidi to zmanipulovali, o tom není pochyb. S pozdravem Kamil píše. Takže to už jsme ale v podstatě o tom říkali, že budete muset, pan Jelínek, že bude muset opravdu tam to ohlídat. No. Děkuju za ten apel, děkuju, že vás to téma zaujalo. Samozřejmě udělali jsme to, máme naštěstí mezi našimi poslanci a IT odborníka, je to zkušený člověk, je to starší člověk, věnuje se tomu celý život a věřte, že my nebudeme souhlasit s ničím, co by nějakým způsobem se mělo vymknout kontrole. Už já myslím, že už současný stav je dostatečně problematický. Tak další dotaz. Zdravím do studia, vážený pane Okamuro. Nejprve chci poděkovat za to, jak se snažíte plnit volební program a už máte i výsledky. Nyní k dotazu. Jaký názor máte, že je snaha zavést manželství pro všechny a ratifikovat Istanbulskou úmluvu? V čem vidíte nebezpečí a myslíte si, že je to průchodné v poslanecké sněmovně ratifikace Istanbulské smlouvy? Jak se může obyčejný volič proti takovým zůdnostem bránit? Prosím o názory vás obou. Děkuji za odpovědi a přeji vše dobré. Hana z jižních Čech. Jsem o tom hovořil včera, ale takže ty. Jasná otázka, jasná odpověď. SPD nepodporuje ratifikaci Istanbulské úmluvy. Jsme proti. Musím tedy s povděkem kvitovat postoj Slováků, že slovenský parlament jako jeden z mála se postavil proti ratifikaci Istanbulské úmluvy. Bohužel v České republice je situace tristní. Andrej Babiš a vláda Andreje Babiše, a jenom připomenu, že je to koalice Hnutí ANO, ČSSD s podporou KSČM, se vyjádřila ve stanovisku vlády, že podporuje ratifikaci Istanbulské úmluvy. Zdůrazňuji. Babiš to podporuje. To stanovisko vlády, to oni ho dali už v minulém volebním období, tuším 2015, takže to byla koalice Hnutí ANO, ČSSD a KDU-ČSL. To byly to 3 strany, to byly. A teďka KDU-ČSL hraje nějakou komedii a říká, že jakoby s tím snad nesouhlasí někdo z nich. Protože oni sami, když byli ve vládě, tak tomu mlčeli výměnou za teplá korítka. Tak, a takže to stanovisko vlády už je, tuším, z roku 2015. Já myslím, že se nemýlím, že to tak je. A takže se tam protahuje, už to dlouho leží, ale teď, nedávno, je to tuším 2-3 měsíce, se znovu zasedl výbor vlády pro, teď nevím, pro co to byl výbor vlády, kterému předsedá přímo osobně Andrej Babiš a vyzval k urychlené ratifikaci té Istanbulské úmluvy a právě při té příležitosti připomněli to usnesení vlády z toho roku 2015, že přeci už to vláda podpořila, tak v té sněmovně by to měli rychle odsouhlasit. Andrej Babiš dal kladné stanovisko znova, že je to pravda. Takže to je opravdu otřesná situace. A bohužel si teď řekněme na rovinu, že tu přijetí Istanbulské úmluvy podporuje prezident Miloš Zeman. Ano, on už se otočil. Takže pan prezident Miloš Zeman řekl, že je proto, aby se Istanbulská úmluva ratifikovala. Mě to nemile překvapilo. Mě taky nemůže povědět, ale předtím v roce 2015 nebo kdy mluvil o tom, že je zbytečná ji přijímat, tu ústavu, že to máme všechno zakotvené v našem právním řádě
A teďka otočili, já to taky zaregistroval. No, bohužel. Mně se to vůbec nelíbí, ale na jednu stranu vidíte, že ne se vším s panem prezidentem, nebo je známo, že my si tykáme, že jo, že já prostě s panem prezidentem ne ve všem spolu souhlasíme. No a samozřejmě se ptáte, jaký bude postup, no tak samozřejmě to vypadá velmi katastrofálně. Protože jestli vládní koalice je pro, pan prezident, který to pak musí podepsat, je taky pro. Sluníčkářský strany jsou taky pro. No, tak jsme tam, SPD je jediný, který je proti. A co můžete udělat? Jak to podpořit? No tak mě napadá opravdu jenom podpora voleb. Druhá věc, co mě napadá, pište prosím poslancům ostatních stran, ať to neratifikujou. Na stránkách www.psp.cz jsou postupně, když rozklinete jméno každého poslance, tak je na něj přímo tam e-mail, je tam kolonka napište mi a hned vám to rozklikne do e-mailu, který může napsat. Takže pište těm poslancům ostatních stran, vyzývejte je, no a hlavně blíží se krajské volby, už ani ne za rok. Doufám, že to do té doby ve sněmovně nebude, protože teď to jako úplná priorita to ve sněmovně není, to vidím, priorita jsou tam vláda tlačí ty zákony. Nicméně ta priorita může brzy přijít a já myslím, že nejlepší odpovědi je prostě výsledek ve volbách, protože všimněte si, že i ty témata, co jsem léta prosazoval, tak díky úspěchu ve volbách SPD před 2 rokama, kdy jsme dostali skoro 11%, tak řadu témat najednou začali komunikovat i Andrej Babiš a podobně. Řekl, aha, Okamura dostal za ty témata hlasy, takže si to musím převzít a vlastně ty nápady Okamurovi a taky jakoby aspoň na oko něco prostě takového prosazovat. Ale já myslím, že pro toho voliče je to dobře, jako jo, protože díky hlasům, co dali nám, taky ostatní strany vlastně pomáhají prosazovat ta naše témata, některé si ukradnou, přivlastní, ale finálně jsme plníme tu naši úlohu a přímými legislativními kroky, co prosazujeme, o tom jsme mluvili v první polovině pořadu, taky těmi nepřímými, které jsou taky díky nám. Takže hlavně je potřeba, aby jsme měli podporu voleb, aby ty ostatní strany to viděli, že ten náš program je správný a samozřejmě i oni, protože jim pak jde o korítka, tak samozřejmě potom přizpůsobují tomuhletomu programu plasticky. Tak já jsem ještě říkal už včera, že nemusíte jenom psát, ale každý poslanec má svoji kancelář a můžete tam mít i osobně. Tak teď telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, ano, slyšíme. Tady posluchač Ondra z Ostravy. Přeju dobrý večer. Já bych měl takový dotaz na pana Okamuru ohledně těch jednodenních voleb. A sice, jestli se zvážila vlastně rizika, že by ta volební účast vlastně byla menší. A vy už jste třeba zmínili lidi, kteří pracují na směny. Tam si myslím, že by byl velký problém, že třeba by nedorazili, že by to nestihli během toho jednoho dne. A druhou takovou skupinou jsou třeba lidi, co, protože víme, že plno lidí pracuje v Praze, ale trvalé bydliště tady nemají v Praze. A já si nemyslím, že by byli nějak ochotní třeba během, já nevím, jestli by to byl pátek nebo kdy, dojet jako ještě domů nějak na bytě volit nebo případně si brát dovolenou. Takže to jsou takové dva body, jestli by se pan Okamura mohl vyjádřit. A ještě jsem chtěl něco se zeptat ohledně voleb přes počítač. Já si nemyslím, že by to taky bylo zrovna vhodné, protože viděli jsme třeba teďka při kotlíkových dotacích systém stál plno peněz, byl tam problém, že se to zneužilo. Jo, prostě zase nese to sebou určitá rizika, která jsou prostě nová a nevím zase, jestli jsou lepší než třeba ten stávající systém. Tak jo, děkuji za odpovědi. Naschledanou. Naschledanou. Děkuju, to jsou úplně perfektní připomínky, dotazy. Tak já začnu odzadu ohledně těch elektronických voleb. Máte absolutnou pravdu, že ta rizika jsou tam taky obrovská. Proto je potřeba poučit se například se systému v pobaltských zemích, kde překvapivě, přestože to země jsou to státy na východ od nás, tak ten systém tam funguje bez problémů a mají ho propracovat a funguje už tam delší dobu. Takže samozřejmě bychom v žádném případě nechtěli českou cestou, protože to je přesně ta cesta alá kotlíkové dotace. Jo, ale je potřeba se velice podrobně poučit v zemích, kde to v demokratických zemích, kde to funguje bez problémů. Jsou to i některé země, ovšem i na západ od nás. Třeba nějaký dílčí hlasování tam probíhá elektronicky, to víme přece. A samozřejmě absolutní prioritou je bezpečnost.
Jo, a bezpečnost a nenapadnutelnost. Jinak bychom do toho nikdy nešli, to vás můžu ubezpečit. Jo, takže tady by to určitě přineslo zvýšení volební účasti a větší komfort, ale podmínkou je bezpečnost a žádná, musím to říct, jako přesně jsme vlastenecká strana, tak v jiném slova významu žádná česká cesta prostě v programování přesně takových těch kauzalá kotlíkové dotace, to už jsme tady zažili v minulosti spoustu, kdy různí vykukové to tady narušili, takže to zrovna není ta správná cesta. Takže určitě to ještě budeme diskutovat, není to ani na stole nějak teďka úplně aktuálně. Jak jsem říkal, sice ty schůzky k tomu jsou, já vůbec neočekávám, že by mohlo v nejbližším roce k tomu vůbec dojít k nějaké realizaci konkrétní, se týče elektronické volby, protože všeobecně to není ani ve sněmovně nějakým širším tématem, to teda můžu říct, o tom bych se už dozvěděl, pochopitelně, že jsem tam v podstatě každý den. Co se týče těch jednodenních voleb, to je právě, vy máte jako, ty vaše argumenty z druhé strany jsou taky pravda. Jo? Jednou věcí je, že ty jednodenní volby jsou v podstatě už každý evropský zemi. Jo? A v zemích Evropské unie taky. A v některých zemích to dokonce řeší tak, že na ten den voleb je to státní svátek nebo den volna, že vyhlašují. Jo? Čímž by se samozřejmě řešil i ten problém toho zaměstnání, i té mimopražské záležitosti. Samozřejmě, když někdo dělá prostě na záchrance nebo dispečer leteckého provozu, no tak to je pak těžký, že jo? Když, ale od toho právě vždycky nějaké povolání bude, které prostě musí být zrovna v zaměstnání. Na druhou stranu od toho si myslím, že ten náš návrh, aby třeba ty volební místnosti byly 6 až 23, aby se do toho každý mohl vejít. Ale v každém případě všeobecně platí, nevím, jaký na to má názor tady Vladimír, ale že ty jednodenní volby platí za to, že jsou účinnější a že jsou mnohem, řekl bych, a ta volební účast se finálně nesnižuje v žádné té zemi, jo? To bych chtěl upozornit, jo? Že oproti tomu součtu těch dvou dnů neplatí, že by ta volební účast byla nižší, protože jednodenní. To se v žádné zemi zatím neprokázalo. Tak já jsem z tehdejšího názoru, že ty dvoudenní volby jsou zbytečné, hlavně nebezpečné. A říkám, podívejme se na volební účast. Nejvyšší volební účast byla u prezidentských voleb a byly jednodenní. Co tak? Tam byla 66,8% a to byly jednodenní volby. Ty nebyly snad dvoudenní, nebo byly dvoudenní ty prezidentské volby? Já teďka nevím. Já si teďka nepamatuju. Já taky ne, abych se přiznal. Ale ten, kdo, já to říkám jednoduše, ten, kdo bude chtít volit, bude chtít využít svého práva, tak ten si čas udělá a dojde. Ten, kdo nechce, tak nechodí stejně. Když je volební účast 50%, 48%, tak... No, i když ty prezidentské volby určitě jednodenní nebyly, protože teďka nechci, aby mě to chytal za hlavu. Já myslím taky, že nebyly. Ne, protože já jsem byl, jak víte, to proběhlo všemi médii. Dvoudenní tak byli. Já jsem byl jeden z mála, který byl pozván do toho nejbližšího volebního štábu k panu prezidentovi. A jelikož jsem tam byl pozván a s panem prezidentem jsme tam už seděli někdy od odpoledne a čekali jsme na výsledky, tak je logické, že v ten den nemohly být volby, no. Protože ty by nebyly do večera. Jo, takže z toho letoho... Ne, já si to uvědomil taky, že my jsme byli volit na dvakrát, jednou, muselo to být ve dvou dnech. Jednou v pátek a já jsem byl volit v sobotu. Muselo to být pravdu. Klasicky ve dvou dnech, protože potom v těch odpolední hodinách byl už ten volební štáb, na to si pamatuju. Tak tady, dobrý večer pánové, je pravda, že ve sněmovně leží návrh zákona o nepromlčení privatizačních trestných činů, ano. Který ale není vůle projednávat. Děkuji a hezký večer, Monika. Je to tak, ten návrh zákona tam leží. My samozřejmě chceme, aby tento zákon platil, aby byl prosazen, ale zatím není vůle ho projednat. Je to tak, leží to tam a my bychom rádi, aby tento zákon prošel. Ale opět je to zajímavé, že ten, kdo má v rukou to, aby to prošlo, je právě hnutí ANO s Andrejem Babišem. Protože bez hnutí ANO se Mají 78 poslanců s tím, že zbytek se není schopný většinově dohodnout. Že jo? To znamená, vždycky těch 78 poslanců ANO je v podstatě potřeba. A takže je to samozřejmě problém, protože my jsme proto, aby ty privatizační zločiny nebyly promlčeny. Ano. Je to jasné. Souhlas naprostý. Hmm. Zajímavý dotaz. Dobrý mikulášský večer. Přeje Bára. Dotaz. Senát prý chce dát příspěvek 80 tisíc všem dětem do 4 let bez dalších podmínek. Stihne s tím parlament něco udělat do konce roku? Znám několik matek, co na to čekají. Děkuji. Tak, děkuji za ten dotaz, odpovím zcela konkrétně. Máte bohužel už starou informaci,
protože tento zákon už byl cca před měsícem prohlasován i sněmovnou a už je po podpisu prezidenta a už vstoupí od 1.1.2020 v platnost a ti 80 tisíc tam není. A není to návrh Senátu, je to návrh SPD. Jo? Byl to pozměňující návrh společný, a tady to musím říct, byl to společný pozměňující návrh SPD a ODS. U nás to měla na starosti naše poslankyně Lucie Šafránková, místopředsedkyně sociální výboru, a společně s poslancem ODS Janem Bauerem připravili pozměňující návrh a byl to zákon o rodičovském příspěvku. A jak víte, tak zcela skandálně, já musím říct skandálně, paní ministryně Maláčová za ČSSD, za souhlasu komunistů a Andreje Babiše, připravila novelu zákona, kdy zvyšuje takzvanou rodičovskou z 320 tisíc korun za ty čtyři, z 320 tisíc korun na 300, pardon, z 220 tisíc korun na 300 tisíc korun. To je v pořádku, proto jsme byli. Ale to, co je na tom skandální je, abych teda se správně vyjádřil, to je v pořádku, my jsme ODS, pardon, SPD proto hlasovalo, díky našim hlasům to prošlo taky, ale oni to dali tak, že na těch 80 tisíc mají nárok na jednu stranu nepřizpůsobivé matky, které jejich rodiny ani otcové nechodí do práce, jo, a ani nikdy nepracovali třeba, a oproti tomu na to nemají nárok například maminky samoživitelky, které pobírali rodičovský příspěvek, aby mohly jít už do práce, protože mají existenční finanční problémy. Ano. Tak vyčerpali si těch 320 tisíc a třeba když to dítě už mohlo nastoupit do školky, tak třeba ve 3 letech ušli pracovat, aby si konečně vydělali více. Tak tito už na to navýšení 80 tisíc nebudou mít nárok od 1.1.2020. Pokud chodí do práce. Ne, ano, protože oni ukončili tu rodičovskou. A teďka se zeptám. Vyčerpali těch 320 tisíc, přestože mají dítě do 4 let, ano. Tak se existenčních důvodů šli do práce, tak ty na to nárok mít nebudou. Oproti tomu, podle toho vládního návrhu, který už prošel, ale to už bude platit od 1.1., na ten rodičovskou má nárok například rodina. Třeba tatínek vydělává 100 tisíc měsíčně, maminka je v domácnosti, takže nemusí jít do práce, mají děti do 4 let a ta na to nárok mít bude. Ale chudák maminka samoživitelka nebo rodič samoživitel, který z existenčních důvodů musel jít do práce, třeba že je slušně, pracuje, čistý trestní rejšík, všechno dává miminku nebo malému dítěti, tak tu vlastně vláda potrestala tím že ona nárok nebude. A teď jsem dával ten třetí příklad na úvod a nějaká rodina nepřizpůsobivých, který žijou jenom na sociální dávka, přestože je manžel práce schopnej a prostě nechodí do práce, dostanou. Tak ti to dostanou taky. Ale a zeptám, právě proto... Ještě jeden případ tam je. Zeptám se, jak je to v případě, že mají ty rodiče, mají dítě do těch 4 let a ta matka ve 3 letech toho dítěte, což bude někdy v květnu, chce jít do práce příštího roku, ale dostane, když ten od 1. ledna do toho května bude ještě doma. Ta by na to měla mít podle mě nárok, ale ono je to docela komplikovaný, takže tohle to se prosím jako zeptejte už na těch příslušným úřadům, protože to by tady musela být naše poslankyně Šafránková, jo, která to má u nás na starosti, protože ty sociální věci, já vám to takhle řeknu, jsem vám to říct principiálně, to je pravda to, co jsem řekl. Jo. A teďka bych šel k pointě, ale teďka ty podrobnosti, jo, když někdo květen nebo duben a už se na tom přelomu někde, jo, a teďka. Ale tam je, tam bylo teďka, odpadí, jestli dobrá, to poměrná částka, tam je nějaká poměrná částka v takovém případě a takhle, jo. Takže tohle to prosím, teďka já nejsem úplně odborník jako na sociální věci, takže principiálně to takhle, jak říkám, to je pravda, ale ty detaily sám vím, když jsem do toho nahlížel potom do těch podrobností, že se to ještě liší, že jako jsou tam tyhle ty, jo, když někdo dřív a později takhle. Ale to, co je ta pointa, co se tady paní posluchačka ptala, takže hnutí SPD připravilo společně s ODS, tak jsme připravili ten pozměňující návrh k tomu zákonu. O něm hlasovala tím pádem celá sněmovna, je to cca měsíc zpátky v rámci 3. čtení tohoto zákona. No světe div se, oni nám to zamítli. To znamená, my jsme usilovali SPD ze všech sil, a vidíte, že jsem férovej, že neříkám, že si tady nehodím triko jenom za SPD, byla to spolupráce dvou stran,
Mě to trošku překvapilo od té ODSky, ale prostě dobře, je to fajn, že jsme se na něčem domluvili, aspoň co by přispělo slušným pracujícím lidem. Byla to malá dílčí věc, ano. Ale já jsem i za to vděčný, protože já jsem rád za každou spolupráci, že my tady nebudeme říkat, že je někdo špatný, horší, ale když na konkrétní dobrý věci je možnost s někým spolupracovat, tak my jsme vždycky ti, kteří rádi budeme spolupracovat s ostatními. My neříkáme, že je někdo špatný a někdo lepší a nebudeme se schválně s ním bavit, jako to dělají právě ten demoblog všeobecně. Tak a my jsme vlastně o tomhle našem návrhu se hlasovalo a oni to zamítli. A teďka paní Maláčová úplně ztratila tvář, protože ona se ve sněmovně šla na mikrofon, abych řekl tu pointu, a řekla na mikrofon, no že ten návrh SPD je sice výborný, že s tím souhlasí, ale že kvůli hnutí ANO se vymluvila, jo, kvůli Andreji Babišovi, že bohužel musí hlasovat proti, protože hnutí ANO nechce. Takže se hnedka uhradilo i hnutí ANO, že to není přeci pravda, že tady, že jo, a začali na sebe tam, v podstatě na sebe si přehazovat vinu, kdo vlastně chce trestat pracující rodiče samoživitelky, jako jo, který v podstatě jsou chudáci, že jo, a v podstatě by na to taky měli mít nárok, protože mají taky dítě do 4 let, že jo? Ano. Takže tady není, tady přeci neobstojí ani argument, že oni už to vyčerpovali, protože existenčně musí do práce. Protože to vyčerpání je stejný, ať máte dítě do 4 let, nebo to prostě je jedno, máte nárok to vyčerpat, že jo? Jo? Takže nikdo o nic nepřišel, když na to, jo? Takže chci spíše tristní, že matka samoživitelka se neumí, že vlastně v současném systému, kdy tady Andrej Babiš dává prostě miliardy na nákup, tady 12 miliard nebo 12 miliard sociálně na expanzivní vrtulníky z Ameriky, kdy dává 6 miliard na nefunkční inkluzi, místo aby jsme tady zachovali systém speciálních škol, který krásně ještě mnohem lépe připravili i ty zdravotně postižené děti do toho života. A místo aby skoncoval s těma dávkama pro ty nepřizpůsobivý, tak prostě matka samoživitelka pracující musí postačit málem žebrat, jo? To, ano, což mi připadá otřesný priority. No, takže takhle, no, takže bohužel, jako ten dotaz jsem vám odpověděl, ten dotaz už je v podstatě minulostí, jo? Protože vláda si prohlasovala věc, kterou my nesouhlasíme, až budeme ve vládě, tak to prostě změníme. No, to prostě. Tak bohužel. Další dotaz, zdravím vás do studia. Jednodenní volby ve čtvrtek, nebude-li zároveň elektronické hlasování, tak se lidé dojíždějící za prací v neděli tam a v pátek zpět na volby vykašlou. Já bych řekl jednu věc. Můžou si dojít, většinou se jezdí už ve čtvrtek, takže můžou si, když by chtěli volit, si vyjednat voličský průkaz. A můžou hlasovat tam, kde pracují. To je neomlouvá. Přesně ten voličský průkaz samozřejmě. Ten si můžou. Když jako... si tam můžou na těch radnicích, v tom trvaném bydlišti vyřizují jiné věci, které je nutné vyřizovat tam, třeba tam musí platit popelnice a tak, tak by si mohli vyřídit i bankovní, ten voličský průkaz. Takhle jako pravdou skutečně, že my jsme skutečně v podstatě už poslední zemí, která má dvojní volby a to, co já jako vždycky budou pro a proti, já s váma úplně souhlasím. Nicméně to, co jednoznačně podle zkušeností z těch zahraničních zemí převažuje, proto mají ty volby jednodenní, je zabránění skutečně těm manipulacím. A když si vemte, že skutečně doslova všechny země se dá říct už téměř, jo, tuším, že ty dvoudenní jsou skutečně v Itálii a teď si nejsem jistý, že mi někdo říkal, někdo z ministra vnitra, že tam už to snad taky není jedno dvoudenní. Bylo to ještě před 2-3 rokama, to bylo dvoudenní, ale tuším, že mi teďka někdo říkal, že já jsem na tolika jednání, že mi to teďka vypadlo. Ale myslím, byl to někdo, jako, kdo se vyzná. Myslím, že mi se tam vnitra říkal, že už i tam je to jednodenní finálně. Takže jako jednoznačně všude vyhodnotili ti lidé, že jako v těch státech, a to už jako není náhoda, že ty jednodenní prostě z hlediska těch voleb jsou prostě tím správným řešením. Ale chápu ty argumenty proti, jo. Já sám jako... Tak uznávám i ty argumenty proti. A teďka tady pan Vicky polemizuje s tím PINem bankovní a takhle, ale to jsou technické záležitosti, tím bychom se nezajímali. Jo, ale já sice ten dotaz nepřečetl, ale jestli to bylo ten typ, prosím vás, dlouhý debaty se vedly, aby to bylo bezpečný. Aby to nebylo zneužitelné. Že by se tam měla dát občanka, že mají zákon CPI, a ten zákon je skutečně tak připraven, že by k tomu žádnému zneužití nebo nějakému by prostě nemělo skutečně dojít. Jo? Nad tím byla obrovská debata.
Jo, obrovská debata nad tím byla i s odborníky. Já jsem to zbytek nepřečet právě proto, že by to byla dlouhá rýdete. Jo, takže vždycky je všechno, budeme tady pro a proti říkat si, ale jako principě stojím si za tím, ostatně my jsme byli spolu předkladatelem toho zákona, že je to určitě krok dopředu, tak jak to je v těch moderních světových zemích. Jo. Opět, já vám to tady zdůrazňuji pořád, my nebudeme dělat v SPD u těch elektronických věcí nebo u těch věcí, které jsou hodně prověřené nějakou českou cestu. Jo, to jako neberte nevlastenecky, to říkám samozřejmě s nadsázkou, jo, berte to tak, že prostě nechceme žádný pochybení, ale právě kotlíkový dotace a podobně, že my nejsme ve vládě, to tady předvádí hnutí ano tohle, to, že jo, na ministerstvu životního prostředí, že jo, s těma kotlíkovým dotacemi, oni mají ministra za hnutí ano tam, že jo. Jdeme dál, oni jsou komunisti pod Filipem fakt proti zestátnění exekutorů, no to mi hlava nebere. Už aby byl předsedou ze skále, jinak jdou do kopru. Ještě jednou zdravím, Petr z Dětkasu. Prosím vás, já upřímně čo nevím. Jo? Já, ale já jsem jakoby to neslyšel, jako verbálně, že by se na toto téma nějak vyjádřili. Ale já bych, nebo že by ho aktivně prosazovali, takhle bych to spíš řekl. Já bych řekl, že budou taky pro zestátní exekutor, upřímně. Jo? Jak tak znám Vojtu Filipa. Ale slyšeli jste to někdy od nich proaktivně prosazovat a komunikovat? A o tom to je přeci. Jo? Takže je to spíš otázka na nich, ale já zase budu férový. Jak tak znám Vojtu Filipa, tak on by byl určitě pro zestátnění exekutorů. Tak teďka tady... Ale i zestátnění další věcí, protože to už jsme trošku zase všechno má své hranice ovšem, že? Tak já vám teďka telefon. Dobrý večer, teď můžete hovořit. Vždycky musíte počkat, až vás oslovím. Tak můžete hovořit. Neposlouchejte prosím v rádiu, poslouchejte v telefonu. Takže pán poslouchá v rádiu a čeká na to, až to vysvětlím. A ta rádio má 37 vteřin zpoždění. Každý, i televize, všechny. Aha. Takže to tady... Škoda. Tak třeba pán zavolá. Dobrý večer, pánové. Svázat banky s veřejnou správou nevypadá jako šťastné řešení. Otázka. Mohl by každý člen volební komise obdržet flash disk s volebními výsledky? Děkuji, Vojta. Tak znova říkám, to je spíš na... Já jenom vím, že principiálně se na tom zákonu opravdu hodně pracovalo. Bezpečnostně je to zabezpečený. Banky se nebudou moc dívat na nějaké vaše údaje. To je tam všechno ošetřeno. Je to jenom o tom, že přes ten stejný PIN se v podstatě budete moci přihlásit také do portálu veřejné správy a využít toho, že už se přihlašujete stejným heslem nikam. Nic víc v tom prosím nehledejte. Systému je v tom nic nehledejte a znovu zdůrazňuji, že byla obrovská diskuze nad tím, aby to bylo opravdu zabezpečení a proti zneužití. A znova říkám, já nejsem IT odborník, protože já to všechno řídím spíš jako tu stranu spíš principiálně, ale mám to opravdu zgarantovaný od Pavla Jelínka, našeho poslance, který je IT specialistou celý život. Je to je ink, prostě opravdu to dělá celý život a mám tam ty garance, že to, ptal jsem se na to opakovaně, sledoval jsem ten vývoj, ale jako já myslím, že ta garance mi v tomhle tom je úplně, začetl jsem to ten návrh, jo, myslím, že a dáme na to ještě pozor, protože asi to bude realizovat, no to bude nějakou dobu trvat, vážení, protože teďka, když to projde ještě senátem a pan prezident podepíše, já myslím, že minimálně rok bude trvat, než státní správa to připraví a odhaduji, jak jsem se bavil, že to může být i 2 roky, než se to připraví. Jo, takže budeme to, podrobně se to bude sledovat, jako nebojte, ten zákon tomu dává mantinely jenom, aby k té realizaci došlo. Podrobně se to bude sledovat a myslím, že to bude fajn. Tak dobrý večer, slyšíme se. Ano, dobrý večer, tady František z Moravy. Tak můžete povídat. Můžu hovořit? Ano, ano. Dobře, já jenom k tomu, jak se pan Okamura pozastavoval nad tím Markem Výborným. Víte, já jsem měl dědečka, on byl ročník 1900, znal se osobně s kardinálem Tomáškem. A jeho politický názor byl komunisti a lidovci, to je jedna a ta sama pakáž. A opravdu to se neustále potvrzuje. Máte pravdu. Vemte si třeba, co teď dělají komunisté, jak zrazují, že? Filip, Kateřina Konečná. Ano. No a o lidovcích, o kardinálu Vlkovi, to bych mohl taky vyprávět. Jeho sekretář byl Herman, oblíbenec, Halík, že jo, Monsignor Rapidu odstranil z fakulty, takže ano. Prostě jde o moc a o koryta. Děkujeme. Tak dobrou noc. Dobrou nás. Tak to nebyl dotaz. No, tak možná, že bych mohl krátce ještě reagovat, protože jsme si vzpomněli, že jsme neodpověděli na tu otázku.
jestli prosazujeme to manželství, těch tradiční manželství, nebo co tam... Pro všechny. Manželství pro všechny. No tak to mi opět nahráváte na smeč, protože to je právě to, proč nás řada věřících občanů taky volí SPD, že jsme v podstatě ta hlavní strana, která jasně říká, že manželství je manželství muže a ženy, protože prostě stát musí preferovat nějakým způsobem, nějakou formou vztah, kde se samozřejmě rodí děti. Protože například náš důchodový systém, protože je průběžný ostatně jako ve všech ekonomikách na světě snad, v těch vyspělých státech, tak vlastně současní pracující lidé, to znamená já, všichni, kdo jsou v produktivním věku, tak z našich daní se teďka platí vlastně současným seniorům důchody. Takže není, že já si šetřím na svůj důchod. Z mých daní se platí teďka peníze stávajícím seniorům. Neboli, když nebudeme mít dostatek dětí, tak samozřejmě nebudeme mít na výplaty důchodců. Je to jednoduchá rovnice. A je to, takhle to prostě je a je to 100% pravda. Takže stát, proto aby vůbec ekonomicky vydržel, tak prostě musí nějakou formou preferovat vlastně tradiční manželství, protože stejnopohlavní manželství logicky děti nesplodí. Jo? Takže to není nějaká diskriminace někoho, jak vždycky ti aktivisti útočí na SPD. To přeci není, je to normální ekonomická logika, je to normální rozum, když už teda nic jiného, že prostě stát potřebuje podpořit rodiny s dětmi, proto jsem tady taky představoval náš projekt a sérii zákonů, které budou následovat a co chce SPD prosadit, ten náš projekt Rodina na prvním místě, www.rodinanaprvnímístě.cz se můžete podívat. A kdy prostě zásadně chceme podporovat pracující rodiny s dětmi, jak bydlením, daňovými úlevami, manželskými půjčkami, zrušením daně z převodu nemovitostí, a je to program SPD, je to důležitý klíčový program SPD. A protože ty stejnopohlavní páry, a tady musím říct jednu věc, my nemáme nic proti registrovanému partnerství. Můj mladší bratr, jak známo, je gay. Já ho mám rád celý život, je výborný, jo. Je aktuálně děkanem Fakulty architektury Technické univerzity v Liberci. Je to vzdělaný člověk, přednáší po celém světě architekturu, pomáhá mi, my spolu mluvíme každý týden, je hrozně hodnej. Takže já sám z rodiny jsem poznal, že to není nějaká přetvářka, já ho znám od narození. Prostě se tak narodil, jo. Takže já nic nemám proti tomu, když si někdo uzavírá nějaké registrované partnerství, ale ať mi nikdo neříká, že to je stejně jako manželství, no, protože to prostě ani ekonomicky nelze. Biologicky spíš. Ano, i biologicky. A není to segregace nikoho vůbec. A SPD přeci od začátku říká, proto my odmítáme, aby se ve sněmovně projednával zákon, což tady navrhují tak ty strany Demobloku a Hnutí, ano, to taky navrhuje, mimochodem ČSSD, to už to je podepsaný, všichni kromě nás a snad ještě někoho, jo. My odmítáme tam projednávat ten zákon o tom, aby vlastně stejnopohlavní vztah rovnal se manželství. Protože to prostě nemá logiku. A opravdu... Tady jsou ale s vámi lidovci, kteří říkají, prosazovali návrh zákona, že manželství je svazek muže a ženy. A víš, že nemáš pravdu? Ne? Já jsem na tu otázku čekal. Protože lidovci bohužel, nebo na rozdíl od SPD, nejsou jednotní. Pozor! Oni, část lidovců říká, že to chtějí, jako to říká SPD. Ale další část lidovců, například kandidát KDU ČSL Hayato Okamura, můj starší bratr. No to není ve sněmovně. No ale je v KDU ČSL, ano, kandidoval za ně do Senátu, si ho vybrali dokonce. Ale nikam se nedostal. Byl na 10. místě kandidátky do Evropského parlamentu. Pozor, to je tam významný lidovec. Tak on přeci řekl v rámci senátní kampaně, že podporuje manželství pro stejnopohlavní páry, protože místo výměnou za podporu od strany Zelených na Praze 8, když kandidoval do Senátu, tak zradil program a po odsouhlasení, protože jeho na to místo dosadil Pavel Bělobrádek, přes odpor pražské KDU ČSL mimochodem, přes odpor předsedy pražské KDU ČSL Jana Wolfa, který právě měl s tímhletí problémy s bratrovými názory, tak předseda tehdejší KDU ČSL, což je ostatně loňská záležitost, Pavel Bělobrádek,
tak řekl, že Hayato Okamura má můj starší brat tam kandidovat. Takže my se samozřejmě názorově v tomhletom rozcházíme. Takže lidovci, značná klika lidovců, značná část lidovců, naopak souhlasí s tím a nemá problém s tím, aby stejnopohlavní páry byly brány za manželství. Pozor, ale jako jo. Tady to bylo právě prezentováno. Takže, tak, no, já, ale o toho jsem tady já pořadu, aby vysvětlil zákulisí prostě, prostě politiky. Jo, protože ty informace mám. Ne, já ještě, to, teď je to zrovna náhodou mém starším bratrovi, ale vidíte, že já mám přehled jako celkový do co a jak. Jo. A tady jsem schválně dal ten příklad, aby posluchači uvěřili tomu a věděli, že to tak prostě je. Ale a já úplně musím odmítnout ten argument, že to je fakt podpásový argument těch aktivistů, kteří prosazují manželství stejnopohlavních párů, aby to bylo na úrovni manželství jako muž a ženy. Oni říkají, no chudáci děti v dětských domovech. Jo, jo, přeci tam nezůstanou v dětských domovech. Bylo by dobrý, kdyby byly adoptovány i klidně dvouma chlapama nebo dvouma ženskýma. Prosím vás, co je to za lži? A já, když se jich na tohle zeptám, proto už za mnou ani nechodí, protože proti mě nemají argument. Teď já jsem vyrůstal část dětí v dětském domově a já jim říkám, já jsem tam byl v 6 letech a neumím si představit, že by bez mého souhlasu, protože jako 6-letý váš souhlas nepotřebuje nikdo, než kvůli, aby to byl kojenec, kojenec nebo dítě třeba 2-3 let, který ani neumí pořád mluvit, aby bez mého souhlasu mě adoptovali dva muži nebo dvě ženy. A já se pak probral, až přijdu k rozumu a zjistil jsem, že nemám maminku a tatínka, že mám dva muže. No to je normálně na sebe vraždu, protože 6-letý dítě žádný úřad nebude poslouchat, co chce nebo nechce. Dospělí se na vás vykašlou, protože dítě není svéprávný. Vás uvrhnou do... Já vám řeknu, a já to říkám na rovinu, já jsem v dětském domově byl, a je to známá věc, Mašťově je u Podbořan, ten dětský domov je tam dodnes. Já si neumím představit, že by mě adoptovali, já bych radši zůstal v tom dětském domově, vám řeknu. Protože já bych prostě chtěl standardní rodiče. Ale problém je v tom, že nikdo by se mě nezeptal ani. Nikdo by nežádal můj souhlas. To je normálně na sebevraždu, vám řeknu. To je normálně na mašli tohleto. Teď si představte, že to dítě přijde k rozumu, že se mu stane adopce třeba ve 3 letech nebo ve 2. A teďka zjistí na základě okolí, kdy mě se smáli tady ve škole i kvůli šikmým očím. Teď si představte, že budete mít 2 tatíky, 2 maminky. No to dítě bude šikanovaný, prostě to není standardní a já opravdu odmítám, aby stejnopohlavní partie ty aktivisti zneužívali děti pro svůj osobní vlastní prospěch dospělého člověka. A já, když jsem se těchto aktivistů ptal, co za mnou dřív chodili, už nechodí, protože ví, že SPD je v tomhletom neoblobný, že my jsme jim řekli jednu věc. Přineste mi nějakou analýzu psychologů, která vyhodnocuje pocity dítěte. Pocity dítěte, ne pocity vaše jenom, že vy chcete adoptovat. A že vy jste chudáci, jak říkáte. A že vy nemáte stejný práva. Dobře, to já všechno to dokážu pochopit. Ale mě zajímá i ta druhá strana. To bezmocný dítě, který se dokáže bránit. A přineste mi při opravdu odbornou analýzu psychologů, že on tam šermují vždycky analýzama o svých právech. Takže mě zajímají analýza o právech toho, o pocitech toho dítěte, co se stane, když jak říkám, už to tady opakuju, ale zopakuju to ještě krátce, když adoptujete tam malý dítě, ono nemůže souhlasit nebo nesouhlasit, protože nemá rozum, a teďka přijde do toho věku, že má rozum a zjistí, že s tím nesouhlasí. Tak mi ukažte analýzu, jaký bude dopad na to dítě. A nikdo ji nemá. Nemá. Všichni mlčej, tyhle ti aktivisti nemají, protože oni sobecky mluví totiž jenom o svých zájmech. A pak jim řeknu ten druhý argument, který absolutně neradi slyší. Teď všichni přeci víme, že i pro heterosexuální páry, který chtějí adopci, tak na to čekají několik let. Ne. Jo, že ani ty, ani jejich vlastně poptávka není vlastně uspokojena v České republice. A tak proč lžou? Proč ty aktivisti lžou? Teď oni tady podsouvají, to je jako s těma s tou Evropskou unii. Podsouvají zmanipulovaně ty věci, jako jo, proč na férovku neřeknou, helejte, nemáme analýzu dopadu na dítě, když se mu to nebude líbit, a jaký je teda řešení v tom daný chvíli. Já jsem to zažil na vlastní, já jsem v tom dětském domově byl, sám, osamoceně, byl tam i můj mladší bratr, skončí se mnou o rok mladší. A ten pocit bezmoci, ten pocit, že opravdu prostě nemáte zastání. A teď si vemte, že by k tomu došlo. A druhá věc je, jako já jsem přesvědčen o tom, že nejprve je potřeba u těch adopcí případný vyhovět přeci heterosexuální páru. No jistě, páru, a ty na to čekají opravdu několik. Protože přeci normální, ano, ale přeci normální je mít tátu a maminku. Ano. A se tam nikdo nezlobí, jako jo, protože kdyby byl normální opak, já neříkám, že jsou nenormální, oni se tak narodili a nemůžou za to.
Ale já jenom říkám, že přeci norma je, že plodíme další generace, nezlobte se na mě. Jako jo, tak jinak bychom tady, jsme tady vymřeli. Kdyby všechny zvířátka byly samečci, no tak prostě za chvíli ty zvířátka nebudou. Přeci to, ať mi to nenamlouvá, že je to jinak. Přeci já, to říkám, úplně jednoznačně. Jestliže se někdo narodí bez funkčních nohou, tak nemůže chtít vyhrát olympiádu běhu na 100 metrů. Je to tak, ale zároveň ho nebudeme odsuzovat. A zároveň ho nebudeme odsuzovat, se budeme snažit integrovat a prostě má jiné uplatnění. No, že jsme lidi, že jo. Lidi, kteří se narodí s handicapem homosexuality, holt nemůžou mít děti. Ale já nevím, jestli bych to nazval až handicap. Víš, jako já mám rád všechny lidi, ale prostě co se týče rodičovství, tak handicap to je. Protože jo. Dva jedinci stejného pohlaví biologicky nemůžou být rodiči. Jo. A já třeba teď nesem se byl ostříhat, to tady posluchači nevidí, a kadeřník, ke kterému chodím nějaký 8 let, je taky homosexuální kluk. Jo, on původně měl vůči mě předsudky, protože byl zmanipulovaný těma sluníčkářskými médiama. Poté, co se seznámil s mými názory a ví, co je skutečnost, tak úplně si povídáme o všem. On ví, že mi to vůbec nevadí, že jsem úplně v poho. Jako jo, naše názory zná a prostě každý rozumný člověk je přeci uzná, protože přeci i ten homosexuál přeci chce důchod, ne? Ale přeci logicky, protože on splodit děti nemůže, tak přeci na ten jeho důchod přeci budou vlastně vydělávat ty děti splozený z heterosexuální páru. To je přeci ekonomicky jasný, že máme průběžně platit důchodový systém. Proto přeci i pro ně by mělo být, přeci oni by se měli taky snažit a ti rozumní to takhle berou. Jako jo, ty rozumí takhle berou, tak a těch je většina podle mě, jo, tak přeci by mělo být jasný, že oni by měli co nejvíc podporovat naopak manželství a s tím, že aby bylo co nejvíc dětí z heterosexuální rodin, že čím víc bude pracující dětí, z heterosexuální dětí z pracujících rodin, pracující děti, to se omlouvám, čím více bude dětí z pracujících rodin, ty mají taky předpoklad na to, aby sami byli pracující, protože tak tím mít návyk, více budeme mít udržitelný důchodový systém i pro ty, kteří jsou bezdětní, jo, a budou mít nárok na důstojné důchody, což je správně. Jo, takže jenom ti, co jsou zaslepení slepým aktivismem, tak nás vlastně urhávají absolutně do ekonomické, absolutně jako nelogičnosti. Vždyť je to přeci, a není to, a oni netka řeknou, Okamura je tady, segreguje, a Okamura, to není pravda? Jako jo, to přeci vůbec nemá s nimi společného, a cykli nemají registrované partnerství, s tím přeci nikdo problém nemá. Řekl, takže jenom nám jde o udržitelnost systému. Naopak my nejsme populisti. My říkáme tak, ať oni řeknou, jak teda budou, to, že jaký je teda představ jejich ekonomická, ale na to není odpověď, jo, pochopitelně. Tak já vemu ještě telefonové poslední. My jsme tu odpověď dáváme my, že jo. Stište si prosím rádio. A můžete hovořit. Dobrý večer, zdravím vás oba pány do studia. Já jsem se jenom chtěla zeptat pana Okamury, jestli by bylo možné, aby se v poslanecké sněmovně vznesl dotaz, nebo zda by mohl vznesl veřejně dotaz na pana Babiše. Zda ví, že jsou někteří jeho poslanci v Aspen institutu, což si myslím, že úplně v pořádku není, včetně pana generála Petra Pavla, kandidáta na našeho prezidenta, a zároveň zda by mohl i tenhle seznám z toho Aspen institutu zveřejnit na facebookových stránkách, protože si myslím, že to je tak zásadní informace o těch vlastizrácích, že by bylo opravdu potřeba, aby to vědělo co nejvíc lidí. Já vás dál nebudu zdržovat, děkuji a poslouchám odpověď. Naschledanou. No, já vydržte si jenom. Je zbytečné to dávat na Facebook, ofocovat nějak. Stačí, až si každý může kliknout na Aspen Institut a otevřou se mu ty stránky, kde je jmený seznamy s fotografiemi. Takže já taky už jsem o tom měl pořad, tak je to úplně nejlepší, než to někam dávat. Kliknout si, napsat normálně do vyhledávače Aspen Institut a jste tam. No, tak já bych odpověděl tu první část dotazu. Tak vážená paní posluchačko, samozřejmě rád se na to Andreje Babiše zeptám, takže já vás poprosím, můj e-mail je okamura. Já ti to dám. Ne, to tady pro paní posluchačku. Ne, já... Myslím, ty můžeš mi to dát, ale ideálně podnět od občana, právě pro tu interpelaci. Jo, naopak, ten podnět od občana je úplně nejlepší pro interpelaci. Jo. To znamená, vážená paní posluchačko, takže okamura.t
@psp.cz. Nemusíte si to ani pamatovat, stačí do vyhledávače na Poslanecká sněmovna, poslanci, je tam abeceda, O, Okamura, je tam kolonka napište mi, rozklikne se vám mail. Tam mi napište seznam těch poslanců, kteří jsou za hnutí ANO v Aspen Institutu, s tím, že mi napište, prosím, zeptejte se Andreje Babiše, nebo zeptejte se Andreje Babiše. Můj sekretariát to uchopí, ten je na tom mailu, podáme písemnou interpelaci na Andreje Babiše, on mi ze zákona musí do 30 dnů odpovědět, všichni to dodržují, ministři odpovídají mi do 30 dnů, a přesně mi formulujte, prosím, ten dotaz, který chcete, abych se ho zeptal. Přesně mi to naformulujte. My to jenom vezmeme, překopírujeme to do té interpelace s tím, že tady mám podnět od prostě občana a on nám odpoví do 30 dnů, no a na tu odpověď se podíváme a klidně si tady o ní potom můžeme popovídat. Takže určitě rád, děkuju za ten podnět a rád přiložím pochopitelně ruku k dílu. Tak a protože už máme pomalu čtvrt na 11 a Tomio Okamura spěchá, tak já se musíme dneska, vážení přátelé, s Tomio Okamurou rozloučit. My se domluvíme na dalším pořadu v lednu, určitě, po Vánocích, takže za nás, za posluchače i za Svobodné rádio ti přejeme krásné prožití v svátku vánočních, hodně bohatýho Ježíška a do nového roku hodně zdraví, štěstí a pohody. Vám přeji to samé, jsem rád, že se můžu chodit a moc se těším zase v následujícím roce, že se tady budeme potkávat a budeme spolu diskutovat a přejovat se vám ve všem daří, mějte se hezky. Takže vážení přátelé, to bylo z dnešního vysílání všechno. Já se s vámi taky loučím a teď předám vysílání dalšímu studiu. Ze studia Beta je to vše, dobrou noc.